já jsem se nikdy nijak nestyděla, zejména když jsem byla mladá, poněvadž jsem měla dobrý tělo. A ukazovat něco hezkýho není žádný hřích. No, čili v té době už jste neměla žádný náboženský. Náboženský, předsudský, no, zábrany jsem vůbec neměla už. Od malička. Od malička, jste nikdy nebyla. Vůbec. No, a ono se to taky tím pěstovalo, že prostě, když tatínek umřel, tak už jsme vůbec nechodili do kostela, to se všecko, vždycky jsme vystoupili z církve najednou. Uh-huh. A já jsem vystoupila o své vlastní vůli. Kolik vám asi byla? No, myslím, asi 9. Už tak brzo? Co jste řekla katehetovi, nebo? Ne, to byla nějaká úžasně nějaká pokroková učitelka, nějaká Narciza Procházková v té škole. Prostě nám všecko vykládala malým holčičkám a řekla, že ty, co nechtějí chodit do náboženství, nebo chtějí vystoupit z círku, aby zvedli ruku. Tak jsme zvedli ruku. Já myslím, že se jich moc nebylo, bo něco báli. Katéta Havelka. Ten mě měl moc rád a říkal, no když chceš vystoupit, tak vystup. Ovšem, já nevím, jestli mě zase tam zpátky nezandali, že vím, že pan děkan si zavolal maminku a že ji nějak nutil, aby mě, ne nutil, ale že jí domlouval, aby mě přinutil, abych do ty církve stoupila zpátky. A to snad rodiče mohli zase to dítě tam posledit zpátky, tak já, že de facto od té doby vůbec nevím, jsem v církvi nebo ne. Z církve nelze vystoupit, jo? Ne? Ne, pač jakmile člověk pokřtěnej, tak prostě katolik. No, člověk může vystoupit z jedné církve i do druhé. No, může a do jiné církve jistě, a, no. Ale můžete se vždycky no, vrátit. Taky se může. Tak, no dobře, ale já mám ten dojem, no já prostě od té doby jsem měla ten dojem, že vůbec v žádné církvi nejsem. No jo, ale nevstoupila jste do žádné církve a nevohlásila jste, jsem že... do žádný jiný. No. No, tak tohle není tak důležitý. A co bychom si promluvili o tom, co jste tak četla, když jste byla mladá a později, který spisovatelé se vám líbili? Co jsem četla Zolu a Colette, když jsem byla mladá holka. Všecko, co bylo předurčené ke čtení a předepsané, to jsem musela číst ve dne. A v noci pod peřinou jsem četla ty věci. A později život jste pořád byla taková vášnivá čtenářka? Jo, pořád jsem četla celý život. A čím dál tím víc, ale ovšem čím víc toho čtu, tím méně pamatuju. No. A ono to nakonec vůbec nemá žádný smysl, poněvadž já jdu kolikrát do knihovny a vemu si knížku, o které si myslím, že jsem v životě nečetla, protože si přečtu řekněme takových 10 a to se koukám skrz tu knížku. A když si přečtu 10 stránek, tak vím, že jsem to četla. Ale vůbec o tom nemám páru, nespomínám no, si, o čem to bylo. Když člověk čte moc, tak to taky není dobře. Já jsem taky četla ve všech jazycích, co jsem ovládala, že jsem nerada četla překlady. Kromě ty doby, než jsem se naučila pořádně anglicky, jsem četla všecko vždycky v originálním jazyci. No. Jsem tu francouzštinu studovala, německy jsme mluvili plyně, takže jsem vždycky četla německé knihy bez překladu. A měla jste nějaký takový herecký ideály, když jste začínala? To nějaký herečky, který... Podle kterých jste se snad učila. Rozhodně ne u nás. No to jedno. Tak no, nikdo nebyl, aby si z toho člověka obrát příklad, že? No. Ale zvenčí jsem měla ráda Miriam Hopkins například. Co hrála v kterých? No. Oh, ta hrála v Vanity Fair od Thackeray. A ona hrála v mnoha filmech, ona hrála v takových těch úžasných komediích. Cary Grant a ona Franciske, nebo jak se jmenovala. A Catherine Hepburn, ona hrála v mnoha takových. A Catherine Hepburn, no, jste měla ráda? Jsem měla moc ráda, později, ne ze začátku. Ale potom později jsem měla ráda. A já ji považuji za jednu vůbec nejschopnější hereček. A taky v divadle, ona se mě ohromně líbila, když jsem ji potom viděla jako milionářku v Londýně. Tak jsem řekla, no to je ono, takhle se to mělo hrát. Ona byla ohromná. A báječná herečka, a taky prebáječná ženská. A no, to je spousta herců a hereček, který byli moji ideálové, ale to už je všechno ta stará generace. V jednom tom článku, myslím, píšete o Jean Arthurovi. Jean Arthur, to byl tenkrát, nevím, jak se jmenoval, The Silence, Goes to Town. To byla komická herečka, že? Jo, ona ovšem hrála taky Calamity Jane, víte? No, má to se pamatuju, Calamity Jane. A ona nebyla taková ta, co se prostě dostala k herectví nebo k roli
Tím, že měla hezký prsa nebo hezký obličej, protože ona byla docela plain. Yeah. Ale ona byla zřejmě velice inteligentní. A ona se mě líbila. To se pamatuju, že jsem se v jednom interview o ní zmínila. A to bylo jedna. No, potom, čím víc jsme viděli amerických nebo anglických filmů, tak se to rozmnožilo. Potom, když jsem viděla poprvé ruský divadlo, tak se mě taky líbili herci rusky. Co to bylo za divadlo? No, jsem viděla Tři sestry v Praze. To bylo třeba Tango nebo Balšo. A Čery oče, že? Višňový zdar, Stoječek, Váňa. A všechny jsme je viděli, ty Čechovy, to bylo všechno hraný. A oni to hráli opravdu v noči, oni to zkoušeli taky. Oni to hráli třeba, jedna herečka to hrála třeba 30 let, oni to neměnili. Ještě jsme nemluvili teda o filmu Život je pes. Jo, to si psali s Fričem, já jsem jim to psala na stroji. A oni vždycky tak jako se mě ptali, jak se mi to hrozně líbí, a já jsem se skválně nesmála. Oni byli celý zoufalí, páči, mysleli, že to vůbec není vtipný. A to byla vaše první jako spolupráce s Fričem? Jo. A jak jste se seznámili s Fričem? A on znal Frič, znal Háze dlouho už. A hned mě jako s ním seznámil a samozřejmě, že Mak mě chtěl do toho. A jeho žena Marvilka tam mě měla moc ráda tenkrát. Tak jsme byli taková jedna rodina. A oni to se mnou vždycky probírali a věděli, že se na to hodím. Frič byl tenkrát velký kamarád. Později, co všem se proti mě šíleně obrátil. Kdy? No to bylo za Němců. Za Němců? A on hlavně totiž, já vám něco řeknu. My jsme měli ujednáno, to byl ten Beneš, co napsal Kouzelný dům. A my jsme měli ujednáno, že to budeme dělat s Fričem, že Frič to bude režírovat a já v tom budu hrát. Načež nějakým způsobem paní Baťová nebo někdo do toho zasáh v hostivařských ateliérech, to byl první film, který se tam dělal, a rozhodlo se, že to bude dělat Vávra. A já jsem tenkrát už měla začít filmovat to Eva Tropí hlouposti s Fričem. A když jsem dostala tuhle roli od Vávry v Kouzelným domě, tak jsem tu Eva Dropí hlouposti dropla a převzala to Nataša, to jí vlastně udělalo. Ale Frič mě od té doby de facto nenáviděl. Jednak protože jsem mu odmítla tu roli v tom Eva Tropí hlouposti a za druhý, že fakticky jsem hrála s tím Vávrou, kdežto on to měl už umluvený s Benešem, že to bude dělat on. A on, myslím, taky režíral nějaký německý film, ne? Zaváky. Já už jsem se s nima potom nestýkala. Uh-huh. Frič taky říkal, že s tou kolaborantkou nebude pracovat. Ale Frič přeci celka... Ale on potom se mnou musel dělat nějaký filmy. On se mnou dělal nějaký Buriány a takový filmy, kde se prostě nemohl vyhnout. Uh-huh. Ale nějakou roli, kde by mě byl on navrh. Uh-huh. Všechny ty věci, co on dělal, kde byla nějaká dobrá role, to dostala buď to Nataša, anebo dokonce i Lída Barová, která se vrátila z Německa. Uh-huh. A nebo to dostala, když to bylo takový lidový, tak to dostala Štěpničko. Ale se mnou vůbec nechtěl pracovat. A to bylo takový víc osobní, než politický. No já jsem slyšel, že od lidí, že Frič sám teda byl s Němcema velice za dobře. To nevím, protože já mám ten dojem, že oni neuměl německy. No to nebylo tak nutné, že někdy. Protože se asi ukazovali. A já nevím, já tomu trošku nevěřím, poněvadž on byl opravdu takový hrozně proti. No ale možná, že ho donutili dělat nějaký film. Já nevím, ono se skutečně, někdy se tomu člověk neubránil. Některý lidi nechtěli dělat německý film. Já jsem taky z začátku nechtěla dělat. No ale potom hod se to dělalo. A jsme si říkali, no tak všichni ty technikáři a všichni kameramani a všichni zvukaři a celý kompars to všechno dělá v německých filmech a na nás, na hlavní představitele se čumí z vrchu, poněvadž děláme německý film. To, já jsem taky tohle vždycky se říkal, že vlastně to nejvíc odnesli herci, ačkoliv Němcema byl nutce spolupracovat sami. Byli na vrchu. No, de facto s Němcema musel spolupracovat každý, že jo. Prostě od dělníků počínaje. No a lidi, kterým prodávali maso nebo mlíko nebo kdokoliv.
služky a podobně. No ovšem to bylo nutné, my jsme se mohli klidně, já jsem se mohla klidně prohlásit za nemocná. Ale to už člověk potom ví, až už je povšem. No, samozřejmě. Máte nějaký na Fritze, jaký on byl jako režisér? Jaký byl? On byl dobrý režisér. On byl, on šíleně chlastal. Ale opravdu, on byl skoro alkoholik. On taky, Marvilka ho strašně držela, aby nepil. Ale on už ráno seděl v kantině a chlastal vodku. A on opravdu mu to chybělo, když to neměl. Čili on byl alkoholik. On taky nakonec přece skončil v nějakým alkoholickým ústavě. Ne, že by tam byl zůstal, ale prostě ho předělali tak, že vůbec nepil. No a že ho tak ponížili, že tam musel drhnout podlahy a to jsem slyšela od, myslím, že mě to dokonce říkal Vávra, že on se skutečně z toho alkoholismu vyléčil. Jo, a vlastní vůli, že se sám, jako se lidi dávají k tomu Alkoholik Anonymous v cizích zemích, tak on tam je nějaký takový institut a on se skutečně sám přihlásil. A to bylo v době, myslím, když já jsem tam zrovna byla, v 60. roce. No to byl on, to byl Korbeláš, který přestal pít, že jo, úplně. Já jsem žasla, poněž Korbeláš nemohl začít zkoušet, dokud neměl dvě silné vodky. Říkal, že má nízký krevní tlak a že si ho musí trošku zvejšit, aby měl temperament. Podívejte, tady v tomhle filmu, v tom životě pesel z těch herců, tak zajímavý asi, pač lidi hodně znali Jára Kohout. Máte nějaké vzpomínky na něj? No, on to byl vždycky roztomilý člověk. Já jsem ho viděla moc krát po válce, taky v New Yorku. A v Paříži, když jsem přijela jednou do Paříže po válce, tak jsem ho viděla tam. On to byl takový hodný komik, on byl vlastně zubní, on byl dentista, ne doktor. No a on si tak vždycky, když vytahoval někomu zuby, tak si zpíval. Náhodou někdo slyšel a vykládal lidem anekdoty. A náhodou ho někdo slyšel a řekl, a myslím, že vystupoval jako ochotník. Někdo ho slyšel, když ten zub vytahoval, říkal, myslím, že to byl někdo z filmu nebo z divadla, řekl, vy byste, máte ohromný talent, vy byste měl začít. A já se pamatuju na něj, on byl takový tenonkej, on vždycky s tím Ferencem Futuristou pracoval nejdříve. Byl takový tenonkej, dneska asi tlustej, už za války byl tlustej. A on byl takový čipernej, on úplně vyskočil asi snad takových 6 feetů, vyskočil nahoru na zeď, šlapal pozdě. A ohromně tancoval, měl takový řezavý, takový jako rezavý hlas. A dobře to přednášel, ty kuplety. Ono to byly strašný odrhovačky. No, takový, já si je vždycky pamatuju. Tady například taky je nějaká píseň To nevadí, pro sebe jen tak si zpívám, zpívá Hugo Haas. To nebyla moje, ne. Moje byla ta hlavní písnička Má paní v inkognitu. Který dělal, no on dělal vlastně celou hudbu, Pavlíček Haas. Ale Hugo byl strašně línej napsat. Takže to měla být taková dost zajímavá básnická tvorba, on byl strašně línej. A tak jsme si s Pavlem sedli a on mě vysvětlil, co chce a já jsem mu to prostě napsala, ty slova. Teďka další film byl Mazlíček, máte nějakou vzpomínku spojenou s tím? Jo, to mám, poněvadž tam jsem fakticky, já jsem Rubíka nějakým způsobem, a ono mi to bylo vlastně navočkovaný od Háze, protože on Rubíka nesnášel. A já jsem mu tam měla dát facku. A jenom takovou, jak se dává takový ten lehounkej políček, jo. A já jsem mu v té scéně takovou tala senzační facku, že se svalil a šel k producentovi a řekl, jestli se to bude opakovat, že chce 10 korun za každou druhou facku. A jinak to byla taková docela obyčejná věc. Napsal to Hás? S Fritzem? Jo, scénář Hás a Fritz. On si to Hás vymyslel. To byl takový zhejčkanej muskej, který mu se každý smál, od maminky zhejčkanej. A který neuměl žádný sport. A já jsem tam hrála hokej. A on prostě se bál plavat. On Haas taky plavat neuměl. A byl takový mazlíček a nakonec, když se do tyhle ty holky zamiloval, tak ona tak trošku předělala a ona jenom udělal nějaký hrdinský čin, ale no, nic to nebylo. A tak tady byli zajímaví herci v tom, říkejte, tady Václav Trégl.
Máte nějaký vzpomínky? Vaše četry, no. Jo. No jenom tak, že to byl strašně milý člověk. Takovej obyčejný, ale figurkář výtečný. Ne, on by velkou roli neutáhl, ale on byl výtečný figurkář. Já jsem s ním dělala v mnoha filmech a zejména jsem si s ním vyhrála v tom Holka nebo klub, protože on dělal toho služebníka od toho strýčka, který de facto pro mě žil a který věděl o tom, že jsem de facto holka, převlčená za kluka. A on byl roztomilej, opravdu takovej figurkář. A taky Stanislav Neumann tam byl. Stanislav Neumann, jo. To on byl syn Skána. To byl syn, že jo, Skána Neumanna. Jo, no on byl tam komunist. No. Neznala jste Skána Neumanna? Ne, toho jsem neznala. A ten byl úplně apart od všech herců. To byl básník. To byl básník a politik. A on, Skána Neumann, to byl, dal malý role. Docela dobrý, on byl takový, měl takový hrozně vyžilej ksiv, přestože byl hrozně mladý. A vypadal, jako kdyby snad seděl denně do rána v bordelu nebo chlastal. On byl úplně střízlivý člověk. Rozhodně nepil. Na to taky neměl. Teďka další film z roku 34 byl Nezlobte dědečka. No to byl Burián. A to byl první váš film s Buriánem, jo? Myslím, že to byl první film. Jo. To se pamatuju. Mně stačilo se na něj podívat a já jsem se rozřechtala. A myslím, v tomhle filmu Nezlobte dědečka, že on začal hrát na housle. A v jedné scéně. A já jsem seděla na kanapě, měla jsem ho poslouchat a měla jsem to ještě pořád s ním mluvit a tvářit se docela slušně. A já jsem nebyla štom, když on začal hrát, on především začal hrát strašně falešně. A když se člověk podíval na ten oxif, on měl takový oxif jako liška. Ale taková dobromyslná liška. A on byl nesmírně komický. A já se pamatuju, že jsem se tam počurala na tom kanapě. A Lamad říkal, no tak prosím tě, co pak si ještě nikdy neviděla, že se musíš tak smát. A vždycky musel přerušit scénu, protože já jsem skutečně nebyla štěn ze sebe nic vypravit. A my jsme, já a Fritsch a Meissner, no samozřejmě, že Haas tam nejel, ale Meissner si ještě troufal. A my jsme odjeli do Berlína, všichni tři, a tam se vyjednávalo s nějakou společností pro tu německou verzi, všechno se mělo točit v Praze na Barrandově. A chodíme někde jsme byli na procházce, nebo jsme šli prostě z jednoho místa do druhého. A na ulici potkáme Ani Ondra a Šmelinka. A protože s náma, s Fritschem a se mnou mluvili, ale s Meissnerem byli takový trošku už jako od těla, víte, že se báli, že on vypadal židovsky, že je někdo uvidí. Tak oni byli takový hrozně opatrný, víte. A to se potom o Šmelinkovi se vědělo, že je nacista a ona nakonec patrně taky byla. Protože ona byla de facto Němka. Byla špatně. Němka? Jo, ona byla, myslím, že Josef byl nějaký důstojník. Rakouský. A že on se u nich doma se mluvil německy, víte. No, takže neměla problém hrát ve zvukových filmech německých? Ne, vůbec ne. Naopak ona mluvila, trošku zadrhovala v tom českým, ty český verzi. To se dělalo ve dvou verzích, to důvod k rozvodu. No, v té německé to bylo správný, ale v té české verzi ona trošičku jako. Jako když člověk zapomene mluvit česky. A co ten Meissner, jako že neměl nějaký takový zábrany dělat film v Německu, když už tehdy tam, že jo? No to se nedělalo v Německu. Že? Ale že on jako neměl nějaký zábrany, ne. Že jako s nacistama spolupracovat. No, podívejte se, Hugo chtěl dělat německou verzi. Přestože si dělal legraci z Hitlera, nalepil si v jednom filmu Fouseka a dělal vůdce, ono všem říkal, u nás se to nikdy nemůže stát. U nás antisemitismus nikdy nemůže přijít, poněvadž my jsme všichni tak promíchaný, že to není možné. A to říkali všichni Židi. A nakonec ty, co zůstali, ty tomu věřili, že se jim nemůže nic stát. Jako takový Emil Meissner, ten byl ženatý s nějakou zpěvačkou z německého divadla, která byla Arika. A ona furt jako při něm držela, když přišla do tujo, tak se s ním dala rozvíc. Oni ho vzali do tábora, do židovského a tam umřel. A ten mohl dávno odjet, protože on si věděl rady. On si mohl vzít kopii nějakého českého filmu a prodávat to pro někde pro televizi, jako Kantůrek prodával Bílou nemoc.
tím se Hásek a Turek živili, že měli ten negativ o ty bílý nemoci. Tím se vlastně dostali. To režíroval Hás. To režíroval Hás. Jo. Jaký to bylo? To byla jeho vlastně jediná režie. No, on režíroval předtím Děvčata, nedejte se, s Holmanem. A ještě myslím, že něco režíroval. Ale to nevím, to by se na to musel podívat. Ale ta Bílá nemoc, to byla jeho jako taková hlavní práce režijní. A kde tam jste se seznámila s Čapkem? Nebo tři? Ale pak Čapka jsem znala, hned, jak jsem přišla do Prahy. A co takhle o Čapkovi, jaký no? No to byl rozkošný, to je pán Bůh. On strašně trpěl, protože on měl něco s tou páteří. A no toho jsem znala vlastně dávno, než Olga s ním začínala chodit. On byl její takový přítel. Dlouho leté, ale ona mě vždycky měla nějakého milence, než to byl Steinbach a pak to byl Jan Masaryk. A nakonec si Čapek vzal. Ale to bylo manželství, který nebylo manželství. A on ji miloval. Přátelství. On ji miloval jako člověk miluje dítě. Ona byla moc mladší, že? Jako dceru. A já jsem k Čapkovu chodila hrozně často. Ještě než se vzali, tak jsem chodila k Čapkovi. A tam se scházeli ty pátečníci, to byl Peroutka, to byl starý Masaryk a význačný spisovatel Josef Čapek, Karel Čapek, Olga tam chodila a Hás tam chodil někdy, ale Hás nebyl pátečník. No a já jsem tam taky někdy přišla. Ale to vypadalo tyhle nebyl, jednou jsem tam byla nebo dvakrát, ale Masaryk tam nebyl starý. Ale oni to byli většinou takový sedánk, jako mají lidi. Mluvilo se o politice, mluvilo se o knihách. Já jsem samozřejmě tam seděla a vůbec jsem se styděla něco říct, poněvadž oni mluvili, oni to byli skutečně intelektuálové, že? A já jsem jen tak posluhovala s Olgou, jsme třeba podávali chlebičky, nebo jsme jim nalivali kafe nebo víno, že? Ale já jsem Čapka znala výtečně, kdykoliv byla nějaká sedánka, tak Čapek přišel a chodil často do Táchtůru, do společenského klubu. Taky jsme jezdívali hrozně často na venkov k nějakým společným přátelům, který měli zámek a tam se jezdívalo na Vepřové hody. A to byla vždycky jama fotografie Čapek a Olga a Hás. No spousta takových lidí, které jistě znáte. Velký vlastenecký shromáždění, to je takový něco extra. A Čapek se tam velmi často mluvil. O čem to říct nemůžu, teď už nemám o politice. O politice ne. Ale, ono... Ale když jsem mluvil o politice, tak já jsem taky sám směla sedět. A já jsem se hodně naučila, ovšem ten topik vždycky hrozně aktuální. No, vlastně. Tady je Rášíkem, ať žije nebo štít. Jo, tak to napsal taky Hás, myslím. A taky to proč režíroval, že? A v tom hrál starý Hašler, takovýho staršího pána, bohatýho. A teď už nevím, jakou funkci tam měl Hás, ale vím, že... Hás hrál nějakýho Petra Suka. No, on hrál někoho, kdo prostě se prohlásil z nějakých důvodů za mrtvýho. Byla to dost komplikovaná záležitost, proto se to jmenovalo Ať žije nebo štík, ale ve skutečnosti on existoval, jenomže neměl žádný papír, já už nevím, jak to bylo. Já se jenom pamatuju na Karla Hašlera. A jaký to byl člověk? No, Karel Hašler byl výtečný člověk. A já jsem ho zbožňovala už jako dítě, kdy on vždycky v tom varieté budil lid. My jsme jezdili s maminkou a s tím stavitelem do Prahy, tím jeho automobilem a seděli jsme v variete, tak jsme toho Hašlera žrali. Protože on zpíval takový, jak bublina vzhůru letí. A on byl takový písničkář, jako byl kdysi Jiří Červený. A on ohromně budil lid. Byl jednoduchý, přitom... Byl ten vkus toho publika, ale přitom on mohl dělat lepší věci, protože on byl inteligentní. A on byl ženatý za sestru od Frimla, hudebního skladatele, který je v Americe. A to byli Židi. To byli oba Židi? Oba, ta jeho žena byla Židovka. Hašler byl křesťan. A on ale přesto, že byl ženatý za Židovku, tak směl hrát. Až nakonec ho někdo udal, že někde na nějakém exteriéru něco řekl proti Němcům. Tak ho sebrali a on myslím, že zahynul. Zahynul. A on měl přeci syna toho Gino Hašlera? No Gino byl jeho synovec, myslím. To byl jeho syn. No já nevím. Ne, Gina byl Fričův asistent. A byl to Hašlerův syn. A ten se potom po válce...
odstěhoval k Frimlovi do Ameriky a možná, že dělá něco ve filmu. Jo? Já mám dojem, že on taky... On mluvil perfektně anglicky. Jo, já mám dojem, že on taky nějak byl obžalovaný z nějaký spolupráce s Němcem. No jo, no, protože on byl asistentem a, a možná, že fungoval v nějakým německým filmu. Víte, jak vám bylo, když teda se seznámila se Schlerem, který ho jste zbožňoval? Který ho jste tak zbožňoval, no, já jsem se furt na něj koukal na, jako na velkého míma. A vždycky tak dva kroky zpátky, že jo, jsem za ním chodila. A on byl strašně laskavý člověk, takový každý ho hned přivítal a podporoval, že jo, já vím, že ohromně se choval k mladým lidem. No, byl opravdu, to, co já na něj mám, ty vzpomínky, co na něj mám, ty jsou nejlepší. Ty jsou opravdu, jako by měl člověk na nějakého tatínka nebo na hodného strejčka. Tak teďka další film je Komediantská princezna. Ježišmarja, co to bylo? Komediantská princezna, a už si vzpomínám, to Bárová hrála tu hodnou a já hrála tu zlou, jako obyčejně. A Korbelář byl hlavní roli a měl synáčka, byl vdovec a měl synáčka toho mladého sirotka. A ta holka, co jsem byla ta mondéní, že jo, ta se o něj ucházela, ale to dítě jako si nemohla cítit a samozřejmě, že ta hodná Bárová a ta tam vyhrála. To, co mě na tomhle hlavně zajímá, že to režíroval Miroslav Cikán. Miroslav Cikán, no. To jsem vůbec nepamatuju. No já jsem na něj pamatuju, protože jsem s ním dělala, ale Cikán byl strašnej ožrala a taky jsme někdy v ateliéru čekali celý dopoledne, než ho někde našli. Protože on se ožral a zůstal někde spát a nepřišel vůbec do ateliéru. A taky to byl fajn člověk. Jo. A myslím, že on byl levičák. Jo, ale on přeci právě, jak si skončil tím, že za války teda nějak údajně kolaboroval. No taky dělal německý. Že, a dokonce tam v jednom tom výstřižku je, že on byl nějakým předsedou na barandu a vydával potvrzení o árijském původu. Cikán, to byl Binovec. Jo, to byl Binovec, aha, tak to ne. Cikán byl levičák. A jediná jeho chyba snad by byla, že se ožíral. Kde pak? Jo, tady koukám, že Václav Binovec v tomhle filmu taky hrál nějakýho hosta na večírku. A jaký byl Binovec teda? S tím jsem dělala film, který se jmenovalo Klekání a ne v druhé mládi. To byla hrozná slátanina a on mě šíleně lez do zadnice. Ale pak na mě přišlo jenom udání. A ono se o něm říkalo, že udala Schlera. Jo, ale člověk nemůže drbům věřit, ale on byl natřený tímhletím. Ale na mě přišlo udání potom, když jsme potřebovali ty 7 křesních listů, že jsem, a hlavně ta vlajka to podporovala, že jsem poloviční nebo čtvrteční židovka a že jsem ale rozhodně bílá židovka. A pak na mě přišlo udání na tu filmovou unii, kde on byl předseda, Binovec, a on si mě zavolal a říkal, mi je to strašně trapný, ale musíš mě ukázat 7 křestních listů. No těch 7 křestních listů schlastit nebylo nic závažného, to si mohl sehnat každý. Zejména, když židovsky nevypadal. No, tak jsem to přinesla a on se mě omluvil a tím to bylo v pořádku. S tím už jste nic pak... No co jsem dělala, s tím jsem dělala akorát, myslím, že to bylo to druhé klekání. Druhé klekání, to byla strašná smátanina. A ještě jsem s ním dělala jeden film. Nevinná. To on dělal, že jo? To je možný. To je možný. Taky s Korbelářem. Tak ta Komediantská princezna, no to nemá. To byla malá role. Poměrně, protože to byl Korbelář a Bárová. To byly velký hvězdy, než já jsem byla vůbec. Teďka tady je Velbloud uchem jehly. To byla Štěpničková, myslím, že jo? Hrála hlavní roli. Jo. A to režíroval Haas, myslím, ne? Za toho Alíka. Jo, tak to byl ten Vávrou, který je tady napsal. Vávrou, jo. Vávra napsal scénář. A jo, on to režíroval. Haas to režíroval. To hrála Štěpničko a hlavní roli. To byla Steinflugový kus, že jo? Podle Olgy Steinflugové. Ne, to byl František Langer. A František Langer. Jo, to jste znal. S okénkem, jo, znal jsem ho velice dobře. Jo, má to nějaký na něj zvláštní? Ne, on chodil do společenského klubu, víte, taky jsem tam se dával v ty táfru, ale nějaký osobní vzpomínky na něj nemám.
velbou tu Kamiehli hrála Štěpičková hlavní roli. A já jsem tam zase hrála tu Mondénu, tu dceru od paní Šlémrovy. My jsme se vždycky úžasně strojili. A ona obyčejně hrála moji matku, Růženka. A jaká to byla ženská? Ona byla popletná. Ta vůbec nevěděla, kde stojí, nebo co dělá, nebo co mluví. Ta, například já jsem s ní hrála na jevišti v nějakém kuse a to se pamatuju, že ona mi odešla uprostřed dialogu a že jsem si pro ní musela jít za scénu, protože zapomněla, že má ještě asi 4 věty. No, ona byla, taky myslím, že byla obžalovaná po válce, že kolaborovala, poněvadž hrála v nějakém německém filmu. No, ale to bylo jako, kdyby člověk obžaloval mou kočku nebo mýho psa, že žrali od Němců jídlo, že jo. Tak to vůbec nemělo co. A byla ona směšný. Taková dáma, jako ve skutečném životě? Jo, ona byla úžasná dáma. Tak jak vypadala, ona opravdu, její domácnost a jak ona se strojila. A úžasně taková jemná. Ale taková popletla, tak taky to nemyslelo. A ta obyčejně hrála moji matku, poněvadž byla dobře ustrojená, já jsem byla dobře ustrojená. A v tom Velbloud u Kamiehly, ta role byla strašně nesympatická, jako vždycky, co mě předtím dávali, než mě ten Slavinský si vzal pod svý křílo. Že mě dali ty role toho věšák na šaty a ty všechny ostatní holky sklidili tu sympatii obecenstva a mě lidi neměli rádi, poněvadž jsem hrála ty charaktery, které se jim nehodily. Nafoukaný mondengy, který jenom se starali o dobrý bydlo a peníze a krásné šaty a neměli srdce. Když to ono je to obyčejně obráceně. Ty, co hrajou ty takovýhle role, tak ty mají srdce a ty, co hrajou ty hodný, to jsou ty největší svině. To vidíte i v Anglii. A kdyby mi někdo řekl, že Ingrid Bergman je báječná ženská, tak vím, že není. A vždycky vyhrála to u celého obecenstva, vždycky hrála ty hodný. V tom Velbloudu Kamiehly si Haas umínil, že dá tu roli toho Alíka jednomu klukovi, který byl vlastně taky ochotník. Úplný ochotník. Hrál Alíka. Já už nevím, jak se jmenoval. A to byly trapné scény, protože on vůbec neuměl ani se zasmát. Byl křečovitý. On byl úplný ochotník. To je jaký Pavel Herbert. No to je ono, ale on byl taky Němec, víte, ještě k všemu. A vím, že Štěpničková zuřila, poněvadž měla nejvíc scén a nějak to nešlo prostě. Ale asi uměl, to byl nějaký jeho takový, maminka byla známá, nebo co, on mu dal tu roli. Další film je Děvčata, nedají to se. To režíroval Haasa Holman, jo. A to byl ten film, kde se Haas seznámil s tou příští ženou, s tou Maria von Bibikov, který jsme říkali Bibinka. Ta tam hrála? Ona tam hrála tak jako Silva Langová, to byly ty holky ve třídě a já byla ta vedoucí, já hrála hlavní roli. Já tak koukám, že tak byla Zorka Janů. Zorka a to všechny holky z konzervatoře tam hrály. Jo. A tu Bibikovou, přestože nemluvila dobře česky, taky tam házdal. Bubina Proškova. Ona tam ani snad není jmenovaná, Maria von Bibikov, protože ona snad ani nemluvila. A ona tam jenom tak jako, že tam chovala to dítě, který se tam ty jedny holci narodilo. Nebo je tam propašovali tam nějaký dítě. A to bylo začátek nepřátelství od Haase a Holmana. Že tam tak štěkali, že buď to Haas odešel ze scény, nebo Holman odešel ze scény. A proto ten film nakonec tak vypadal, že to bylo taky rozkouskovaný. A od té doby Haas řekl, že už nechce s Holmanem nic dělat a Holman začal režírovat na svůj vlastní pěstí. A to byl poslední Haas a Holman společná práce. No, to bylo v penzionátě nebo v nějakém ústavě. A docela takový přijatelný, ale naivní to bylo. Samý mladý holky a já jsem byla ta vedoucí. A teďka je film Harmonika. A tam jsem poprvé začala hrát štětky. Jo. To byl Bromu film. A tam jsem hrála milenku nějakého gangstra. Myslím, že ho hrála Hrál z Kráně. Jo. A tam jsem poprvé trošku, protože to nebyla velká role, tam jsem poprvé tak trošku uplatnila svůj smysl pro humor a komedii. Ale bylo to tak malý, že sice jsem vzbudila pozornost, bylo to, jak čemu se říká v Anglii, takový cameo. A trošku jsem vzbudila pozornost tím, že se mě může obsazovat pro komický role. Taky jsem už nebyla mondénně ustrojená, byla jsem ustrojená jako štětka s takovým boa. A nějaký takový hrozný frcálek na hlavě a o finu. A
taky jsem mluvila takovým tím žižkovským žargonem, který mě vlastně dnes nezůstal, že já nemluvím spisovnou češtinou, jenom když si dávám moc záležet a potom to nejsem já. A tam jsem měla první takový skutečný úspěch v komické roli. To režíroval Ladislav Brom. Ladislav Brom, jo. A to máte nějaký, do toho nějaký dojem? No o tom bych radši mluvila už jindy, teď se mi nechce, protože na něj dobrý dojem jsem nikdy neměla. No, to říkají to všechno, drbý. On byl hrozný podvodník, takový umělecký. Všecko ukrad. Víte, tak jako myšlenky, když někdo mu něco vykládal, tak on si to poznamenal a potom to vydával za svoje. A umělec nikdy nebyl. A on byl podvodník v životě a byl podvodník v umění. A on se nakonec nějakým způsobem, on dělal tu řeku, víte, a Tuláka Macouna. A tím se nějakým způsobem, on řeku dělal snad jako producent a Tuláka Macouna, to dělal rovensky. A Tuláka Macouna dělal jako režisér. A tím se nějak jako dostal na přední místo jako režisér. Ale on nikdy dobrý režisér nebyl. Já myslím, že on buď to umřel, nebo ještě žije v Americe, ale on byl ohromně fantastický lhář. Já jsem ho naposled viděla, když on přijel z Gány, kde byl takovým ekonomickým poradcem od toho černého prezidenta, jak on se jmenoval. Nkrumah. Yeah. Tak on byl jeho ekonomický, představte si, Brom. Jak se k tomu moc se všude dostal. On byl ohromně prolhavý a ohromnej fantasta. A on to tak lidi přesvědčit, že mu nakonec takový ty blbý věřili. A on ten Krumah si ho vzal, on ho někde potkal ve Švýcarech, kde. A on byl moc dobře francouzsky a docela slušně anglicky a německy. A on se skutečně tomu Nkrumahovi tak zalíbil a on ho tak přesvědčil, že ty ekonomii rozumí, že on si ho vzal do ty Gány, nebo kde to bylo v celý, jako ekonomického poradce, dal mu překrásný barák a dal mu veškerou moc. A on nakupoval. On taky přijel do Anglie a seznámil se s mým mužem a říkal mu, no kdybyste mě udělal 100 000 bavlněných šatů, tak bychom mohli udělat spolu hromný kšeft. On mluvil ve 100 tisících, ten pak kdyby řekl 100. Yeah. To by stačilo, že? No, to bylo 100 tisíc. No. A byl ohromný lhář. A můj už kouká jako blázen a říkal, mám uvěřit. Já jsem říkal, ani slovo. A on nám tak vykládal, něco na tom právě bylo, protože nám ukazoval obrázky toho svého domu, cigáně. A něco na tom právě nebylo, to on si zase přimyslel. No, a on byl fantastický charakter, on byl dobrodruh. On taky napsal nějakou knihu o tom, jak střílel tygry, nebo slony, tygry v Africe nejsou, ale jak střílel slony a na něco všecko v Africe a vůbec tam nebyl. Vykládá vám něco o svým osudu od té doby, co teda odešel z Československa? No on odešel z Československa nějak, protože musel, poněvadž, že ho nemohli zaměstnávat, poněvadž on byl de facto ženatý s dcerou nějakého zástěry a to byl velký napomáhač Němcům. Velký fašista. A ono se to na něj tak nějak podrazilo. Že, a on se skutečně stýkal hodně s Němci a hodně mu pomáhali. A já nevím, on potom po válce okamžitě snad něco prohlásil, nebo mám ten dojem, že on dokonce si přilepil v poslední chvíli židovskou hvězdu a šel s ní po ulici a že ho sebrali, nebo tak něco jenom. Němci, že ho posadili na vězení těsně za 5.12. To bylo něco takového, ale přesně to nevím. V kterém tam Laskavcovým velikém filmu jste hrála? Svět patří nám. A to byl samý komunista v Kolumbě. To byl Průcha, Šmel. Máte to tam otevřené? Ne. No oni taky si hráli na komunisty, protože tak dá opravdu. Komunisti nebyli, oni byli velký buržovský ospojecavý. No, no ale tam byl celý Burian. No, Šmíral, Záhorský, Průcha. Jo. LH Struna. No jo, to byl velký komuš. A včetně Loli Skrbkový, že? Myslím, že taky jo. Byla. A ne, prostě ne. Tam se o nějakého takového napravo. A naproč to levý.
Já jsem tam byla snad jediná taková. Tady vůbec ženský žádný skoro nebyly. Já tam byla snad jediná. Jo, Jarmila Švabíková. Jo, no to byla taky taková. V dělnici hrála. Já jsem tam byla jediná jaksi pro kasu, kromě Voskovce a Verita samozřejmě. Ale to hrála jsem tam nějakou rádiovou hlasetelku. Ano, dobře. A můj milenec byl postřelený, to byl šmera, to jsem s ní tenkrát nepředstavila. Nakonec můj milenec ten nebyl. To je taky nějaká Nitra Umaničová postřelená dělnice. Jo. Anna Vávrová Stařenka. A to byl dobrý film, že jo? Já myslím, že byl dobrý. Já se na to trošku... On to byl skoro hrozně politicky zaměřený. Tyhle zejména, tenhle ten svět patří, ne? Ale oni byli výteční spolu, oni měli prostě... ty svoje staré keci, které byly ohromně vtipný. A to, co se odehrávalo, to, co si tam potom... Ten děj celý byl strašně levičácký. Ale oni skutečně byli teda kamarádi, že jo, zřejmě taková dvojice. Ohromní kamarádi, oni se ohromně milovali. Pamatuju, když byli v Londýně, že ten byl tak strašně nešťastný. Poskovec, že mu ta žena umírala tam v nemocnici na rakovinu v Londýně. A ten lech byl z toho taky zdrtený. Proč oni se vlastně, teda oni se nerozešli jako nějak, že by se rozešli, ale... No on přece dělal toho komunistického kulturního ataše Voskovec v Paříži, že? No. A potom zdrhnul. Ale proč on nechal divadla v Československu, že? No já nevím proč, já myslím, že on nebyl dobrý v ty činnáře. No ne, teď on hrál zase s Werchem. No dobře, ale oni nehráli přece ten svůj starý Petr a potom, že ne. Když on hrál například, já se pamatuju, že jsem viděla Wercha, kde byl se naštý. Přišel, ten co přišel na večer, jinak. Jo, no. No a tam měl Voskovec takovou roli reportéra, která vůbec nic neznamenala, aspoň on z ní nic neudělal. Když to ten Werch tam úplně trůnil, ten byl senzační. A ten Voskovec tam... Kdyby tam byl jiný herec, tak to taky nevadilo. Já myslím, že on potom nějak... On se neujal prostě jako herec. A on taky, myslím, že něco režíroval, myslím, Skin of Our Teeth. Národním divadlem. Jo, ano. To představení ten taky viděl, taky se mi nelíbilo. On není tak bohem nadaný, jako je Werich. On není ten velký zářivý talent, on je spíš... On to spíš rozebere, on to je tak z intelektuální stránky. On není citový herec. On je ten herec, co se to naučí a rozebere si to a teď je hrozně pilnej. A nakonec se mu to povede, ale furt tomu chybí to srdce a my jsme vždycky říkali o něm, že mu chybějí ty kulky. Co člověk musí mít k kumštu. Jste měl tady reči Wercha, že? No Werch byl vždycky velký kamarád a Voskovec byl takový nafuka. Já jsem se s ním nikdy nemohl zkamarádit, on nebyl upřímný. Když to Werch, s tím jsme se nařechtali. Werch chodil taky do společenského klubu a taky byl tak trošku členem Tafurundy. A to se pamatil, jednou se pohádal s Poláčkem a přesto spolu hráli mariáš. A když hráli mariáš a Poláček udělal nějakou chybu, tak Werich neřekl, co jste to udělal, vole, on řekl, když se je vůl, tak spolu mluvili, když museli. A pak se zase udobřili. On byl ohromně srdečný člověk, takový, on byl velký člověk, jak fyzicky, tak psychicky, poněvadž on skutečně dával hrozně moc. Nejen dával na tom jeviště, ale on podporoval spoustu lidí. Před válkou, že byl bohatý. Já se pamatuju, než odjížděl, tak mě dal 500 korun. Pro nic, za nic, říkal, mně zbylo 500 korun, tady máš 500 korun. Kvočna. Tam hrál Hugo Haas, Tratšik Smolík, Ružena Nasková. Tam právě mě paní Nasková řekla, taková hezká holka, mluvíš jak papoušek. A pak mi začal dávat hodiny, když měla čas. A paní Lasková byla tak vočná a její dcera byla, jedna dcera byla Šejbalka a její vnučka byla Truda Grozlíková. Já jsem byla její přítelkyně
A nakonec jsem si vzala jejího tatínka, který byl Smolík. To byl rozkošný člověk, Smolík. Jo. Jo, takový tichý, úžasný smysl pro humor. Takový vhodný pán. To byl taky jeden z pánů herců, jak jim Bávera vždycky říkal. Štěpánek, to je pán. Smolík, to je pán. Pokud jsem se zmínila o někom jiným, tak říkám, o tom mě radši nemluv. To není pán herec. A to byl celý slušný film, to bylo taky nějakýho. Kdo to napsal? To byla nějaká divadelní hra, že? Počne. To je Edmond Konrad. A jo, ten divadelní kritik. Ježiš, ten za mnou chodil. Jo. Já se tak snažil. A to byl dost slavný člověk, jo, v té době. Jako kritik. To nám vždycky říkal. On taky chodil do klubu. A většinou si z něho dělali všichni srandu, protože on byl takový, on říkal, že nejlepší nápady má ve vaně. A že všecko, co napíše dobrýho, že je napsaný ve vaně. A já myslím, že to byl Poláček tenkrát, kdo řekl, ten se asi koupil jenom jednou lék. Mrhnost nade vše. Tam jsem hrála roli takový ošklý kachničky, to se mně hrozně líbilo. Stejně nějaká zvyklubelská holka. A to jsem se tak ohromně přestrojila, dokonce jsem si stáhla obvazem poprsí a měla jsem vlasy ulízaný a vůbec žádný řasy, nic jsem nebyla namalovaná schválně. Jsem řekla, Kobiko, já mě jenom natřel tou tělkou, ale jinak vůbec žádný stíny, nic. A brejličky, takový kulatý, Linomas byl můj bratr. Já byla tak ošklivá, že jsem taky chodila, když mám nohy do ob. S těma nízkýma podpadkama, s těma úzkýma šatičkama. Že když přišel ředitel Reichl do ateliéru, tak se zeptal Maka Friče, kde je ta ošklivá holka, prosím, že jste to vzali. On říkal, no to přece radina. Kdy mě vůbec nepoznal. A lidem se to ohromně líbilo. To je takový vděčný téma. A ono to bylo, Linomas sice mělo ohromně komickou roli. Ale my jsme všichni, tak nějak jsme to s ním sdíleli. Že on nebyl vlastně hvězda, že my jsme všichni byli komický, to byla Svozilová, Hlinomas, já, Ferbaska. A jediný, který nebyl komický, byl Eliáš, to byl ten malíř Eliáš a ten hrál sebe, ten hrál malíř. Jo, Mirko Eliáš. Mirko Eliáš, to byl taky komouř. Jaká byla ta Světla Svozilová? To mě nemohla vystát, protože si vždycky myslela, že měla hrát moje role ve filmu. No a vždycky tak nějak na mě hrozně žárila. Ona se například taky spala na tu roli Kiki, na tu Štětku z Nočního motýla. No to už byla role, kterou Kruška a Čáp pro mě napsali. A to bylo hrozná zášť. Až nakonec, když jsem toho Nočního motýla udělala, tak jsme seděli nějak ve Zlíně na Žních a ono se to předvádělo. A lidi se hrozně řechtali, protože já jsem tam byla skutečně hrozně legrační. A taky ty monology, co jsem si napsala, mi tak seděli na tělo. A tak ona se po každém takovým tom velkým smíchu seděla přede mnou a na mě se obrátila a říkala, no to je senzační, tak to mě poprvé uznala. A potom se zase na mě rozčílila. A sice kvůli Němcům pravděpodobně, protože ona byla velká vlastenka nejdřív. Nejdřív, no. No nejdřív jako byla velká vlastenka, potom se snad stala komunistkou, ale potom zase ve 62. roce, když jsem se tam vrátila, když se mi všichni v tom divadle kláněli, tak ona mi padla okolo krku a ta se taky rozbrečela. Ty můj drahý Filipku, jak mi tenkrát říkali, ty můj drahý Filipku a štkala, my jsme ti tak ublížili, taky tak, jak ten Vašek mě bral. A nepodepsala potom náhodou tu petici. Ona by potom většině odhrala. No tak prostě teďka byste mohla povídat, jak to teda bylo v tom roce 38-30 po Mnichově a tak. Co jsem to dělala za filmy tehda před Kouzelným domem? No tak v roce 38 jste dělala nějaký film Bílá vrána. No to bylo ten první se Slavinským. Ten já neznám, to byl první se Slavinským, jo? Jo. Potom Cech pana Kutnohorský, Druhé mládí. Druhé mládí, to bylo s Binovcem. Ducháček to zařídí, Krok Burian. Do tmy. To bylo Frič a Rolf Vanka.
Svatební cesta. To byl druhý film s tím, se Slavinským, a potom mě navrh, že ze mě udělá hvězdu. A napsal mi film, který se jmenoval Holka nebo kluk. Ano, to je 39. A to jsem se učila stepovat a tam jsem dělala dvě postavy. Předpokládalo se, že můj strejček nebo dědeček nechá celý mění, jestli je to kluk. A já jsem byla holka, tak jsem předstírala tomu pištěkovi, tomu strejčkovi, že jsem kluk. Strojila jsem se, dokonce jsem se holila ve filmu a strojila jsem se jako kluk, na to mám obrázky, a naučila jsem se stepovat a vystupovala jsem v divadle jako muskej. No a nakonec samozřejmě se ukázalo, že jemu to nevadí, že jsem holka, tak jsem se zase přestrojila. To blbina celkem, ale udělala ze mě hvězdu. Víte? Jo. Případ. Tak a teďka v téhle době vy už jste hrála stále na Vinohradském divadle? Ne. To bylo právě ten přelom, kdy mě Hartmann de facto opatřil roli, protože jeho přítel byl doktor Jan, který byl tenkrát ředitelem. A režisér Stejskal byl šéfem. A když Hartmann dostal na mě stek kvůli tomu Knírimovi a konec konců si namluvil tu Martu Fričovou a chtěl se mě zbavit, tak prostě tomu Jánovi řekl, nic, žádná role nebude. A Stejskal si mě zavolal, on měl velký vliv Hartmann. A to bylo v Vinohradském divadle, jo? V Vinohradském divadle. Mělo to být v Komorním divadle, roli už jsem měla. A Stejskal si mě zavolal a řekl mě, že důvěrně mě musí sdělit, že nechtějí zaměstnávat nikoho, kdo se stýká s Němci. Že to muselo být teda až později. No to bylo... Jo, poněvadž... Hned jak přišli Němci. To bylo hned? Jo. A Češ jsem udělala tu blbost, že jsem spáchala sebevraždu, odvězli mě do sanatoria. A když jsem se vrátila domů, tak jsem našla roli na stole. Jo. A jmenovala se to Moudrá Penny, byla v tom Marie Brožová, Svozilová, Vařila Rosulková a Vašek Vidra a Bedřich Veverka. A já jsem byla úplný amatér, mezi nimi to byli sami starý mazáci. Jo. Já jsem neuměla mluvit, neuměla jsem, chodila jsem jak golem, jak mě taky Vlajka napsala. Vlajka, a... to řekněte tam něco, to no, máte ten vystřížek? To mám. Tam byl nějaký Musil se jmenoval a ten měl na mě šílený stek, rozmazával ve, jmenoval se to Vlajka, nebo jak to jmenovalo, ten časopis. No to byla ta fašistická strana, že jo, která a prostě mě pronásledoval pořád, po mně psal články a dokonce navrhnul, že jsem židovského původu a že i když nejsem židovského původu, že jsem takzvaná bílá židovka, no poněvadž všichni moji milenci a všichni moji přátelé, intelektuálové byli levičáci a židi, což byla pravda. A prostě ten, on to nebyl neúspěch, ten divadelní kus, ono to šlo. A lidi se na mě chodili dívat, protože mě nikdy na jevišti neviděli. Ale byla jsem trapná. To byla teda vaše první vystoupení na v Komorním divadle. To byla odbočka, že bylo Vinohradský komorní a potom, když zavřeli Buriánovo divadlo, Buriána, tak se celý divadlo i s tím ansámblem převzalo do skupiny Vinohradského divadla. Já jsem vystupovala jako host. Načež potom jsem dělala pořád filmy a potom režisér Vrbský navrhnul, že bych měla dělat nějakou senzační hlavní roli na divadle, přestože jsem byla nemožná, ale řekl si, to bude velká kasa, s tím se bude jezdit na zájezdy. A tenkrát už byl ředitelem doktor Říha a ten na tom trval, že se musí udělat se mnou nějaký kus, který bude nejen význačná událost dramaturgická, ale taky velká kasová věc, kde já budu vystupovat jako hvězda. To byla Milionářka od Šova. Na ty zkrachovala Olga Šajnflugová jednou. A jediná ženská, která v tom kdy byla dobrá, je Katrin Hepburn. Všechny herečky, co to zkoušeli, na tom zkrachovali, ponač to je role, kde ta ženská opravdu musí být úžasná rutinérka, za prvé, a za druhé musí mít mozek mužskýho. Protože ona má ten celý její approach k životu a k mužským, to je jako, ona jako chlap. A je to role, která prostě vymluvit je zázrak. Ona je na jevišti furt a pořád monology a úžasně náročná role. Když jsem tu roli studovala,
tak jsem jednou blbskýmu řekla, koukejte se, já na to nestačím. A on říkal, no teď už se nedá nic dělat, vy to musíte dodělat, poněž už máme reklamu a všecko je zařízené a už mám zaručený celý prázdninový zájezdy. A teď už tak buď to budete pracovat tady v tomhletom kuse, anebo je konec vaší divadelní kariéry. Tak jsem to udělala a v životě nikdo neměl takový průser jako já. Já jsem se vždycky před vystoupením, než šla okna nahoru, skoro modlila, aby divadlo schořelo. Protože jsem se tak styděla. Bylo mi to tak trapný, zejména po těch kritikách, kde mě tak šíleně seřezali. A každý si říkal, no ta ženská je dobrá filmová herečka, ale to je rozdílná technika a na jeviště nestačí, protože jsem neměla tu projekci. Zkrátka dobře, byl to ohromný kasový úspěch, byla jsem báječně oblečená, dobře jsem vypadala, měla jsem okolo sebe vybraný soubor od dobrých herců, byl v tom zase Bedřich Veverka, Sváťa Beneš a Bělský. To celé obsazení bylo výtečné. A v kterém roce to asi bylo? Tenhle? To bylo ve 40. Ve 40. určitě, poněvadž jsem předtím, těsně předtím, než jsem to začala zkoušet, odjela na Slovensko do sanatoria, poněvadž jsem měla stín na plících zase, což mě pronásleduje celý život. No a podívejte, teď jsme teda v té válce, a tady samozřejmě bude důležitý, jak si promluvit taky o těch poměrech ve filmu, jak řekněme Němci zasahovali do filmu, jak oni se snažili, že vlastně ten Barandov Barandov byl zabraný Němci, to Havel už tam vůbec neměl co říkat, přestože on Barandov vystavil a patřila mu většina akcí a to přebral Prague Film a nasadil tam, tak, jak oni tomu říkali, ne důvěrník, jak tomu říkali? Trojhender, jo. Tam byl nějaký Schulz a ten všechno rozhodoval. Yeah. Veškeré produkce se museli schválit. A veškeré obsazení se muselo schválit. Nikdo, kdo byl podezřelý, že byl komunista, nebo že by neměl ten čistý křestní list, nikdo nesměl být zaměstnaný. Ljuba byla vyřazena. Ljuba? Nesměla. Ona měla nějakou židovskou? Ona je poloviční židovka. Její tati nebyl židov. No. Tak ta nesměla vůbec pracovat. Dokonce lidi, kteří byli ženatý se židovkama, jako Šmeral například. A jediný, který z toho vyšel slušně, byl Nový. Protože on už byl velká hvězda a prostě se s ním muselo počítat. A jemu to odpustili tak, jako to odpustili Němci Hans Albertovi nebo Hans Moserovi. Ty byli oba ženatý se židovkou a celou válku filmovali. Celý nácizm se udržovali. Prostě Hartmann nechtěl emigrovat, přestože byl poloviční žid a chtěl se za každou cenu udržet v tom dobrým bydle. Tak scháněl pořád nějaký konekce, měl advokáta doktora Tobiše a oba dva se snažili potkat ty vlivný Němce. Například tam byl nějaký nasazený Trojhender v eskomptní bance, který potom přebral Prajzovo místo a ten byl jedna ruka s Hartmannem. A Hartmann společensky zval jenom Němce potom. A já jsem samozřejmě vždycky byla hostitelka, tak jsem je vždycky poznala. A konečně jednou vyšťárali, že přijede do Prahy ten Knýrim, ten přednosta Hitlerovy kanceláře, a tak se s ním seznámili a jednou mě Hartmann prosil, aby ho vzala na Barandov, což byla pro mě hrozná ostuda, poněvadž mu chodil v uniformě. Ten Knýrim. Jo. A já jsem ho vzala na Barandov a ukázala jsem mu ateliéry a pak jsem ho pozvala ke mně na kafe. Načež to všecko Hartmann schvaloval a já jsem dostala takový nějaký šílený stek, jak mě využívá. Tak jsem si řekla, já se ti za to pomstím. No, mě dětinský to bylo. A s tím chlapem jsem se vyspala. Načež jsem to Hartmannovi řekla. A on přesto, že jsem mu byla velmi prospěšná, když jsem se s tím chlapem vyspala, on mu nakonec ty papíry všechny opatřil, tak on přesto měl takový, on byl pozesivní, on měl takovou, to je moje a toho se nesmí nikdo dotknout. To jsem byla já byla jako předmět. Jo. Tak se strašně se mnou pohádal, rozněval se a když jsem odjela na Macochu filmovat Kouzelný dům se Štěpánkem,
tak si namluvil Martu Fričovou. To byla Marta Fričová, ta byla nevlastní dcera od Mac Friče. Dcera Maca Friče. Ja. Dcera od Susan Marvel. Uh-huh. Tu měla, myslím, že měla s Binovcem nebo s kým, já ne. Zkrátka, holka byla mladší než já, byla hezká a se potom zbavil mě. A když jsem přijela zpátky, tak jsme se rozešli. A přesto, že jsme se rozešli a že neměl vůbec žádný obligace ke mně a já k němu, tak mě pronásledoval. A mám ten dojem, že to byl on, který si na mě vymyslel toho Franka. A tohle buď to si to vymyslela nějaká kolegyně, že to byla úplně jedovatá zbraň. A kdy to asi, kdy s tím Frankem to začalo, ty pověsti a ty hrozný drby to začalo, když Němci, když on byl státním sekretářem. A já jsem ho vůbec v životě nepoznala, jenom jednou na večírku. Ale to šlo tak daleko, že jsem dostávala výhružné dopisy od lidí. Jak si vůbec dovoluju, představitelka českého umění, chodit s katem z Lidic. A jak vám bylo, když takhle jste dostala ty dopisy? Co jsem mohla dělat? Já jsem si nemohla dát do novin, že s ním nechodím. Já jsem se nemohla obrátit k Němcům a říct, zarašte to. Já jsem dokonce jednou byla pozvaná na gestapo, kde mě vyšetřoval šéf gestapa a říkal mi, jestli proti tomu sama něco neudělám, musím podepsat, že kdykoliv se někdo zmíní o Frankovi, nebo dostanu výhružný dopis, že jim to musím hlásit. Samozřejmě, že jsem to neudělala. A ty drby pokračovaly až do konce války. Dokonce z toho z Londýna to kodíček hlásil, že mám poměr s Frankem a varoval mě a Vlastu Buriána, že si to po válce odkašleme. No, když jste mluvil o tom Vlastovi Buriánovi, jak to s ním teda bylo za války? O tom se, on byl společensky angažovaný, on zval, on měl vilu někde v Bubenči nebo kde a zval tam Němce. On byl velký kamarád s inženýrem Canklem, který byl taková pravá ruka od Franka v kulturním oddělení. A on se skutečně společensky hodně angažoval. A po válce ovšem, on byl zavřený, jako já byla zavřená, a on hrozně trpěl, on furt, on probrečel celou tu dobu, co byl ve vězení. A nakonec, když ho vyšetřovali, tak říkal v Národním výboru, v tom malém dekretu, ne, proti němu se nic nenašlo, taky jako proti mně u toho soudu. Takže nás propustili. Ale potom přišel ten malý dekret a to byli, myslím, že to byli tři lidi, dva byli komunisti a jeden byl národní socialista, nebo co to bylo. A ti nás chtěli samozřejmě udělat. A on se hájil tím, Vlasta Burián, že objížděl hercům pneumatiky, protože oni mu říkali, no vy jste měl vůz celou válku, vy jste jezdil a chodil jste s Němcema a zval jste do domu. A on říkal, já jsem jim objížděl pneumatiky a utrácel jsem jejich benzín. To je úplně taková dětinská záležitost. A já jsem chodila později, co všem, s doktorem Zönlem, protože to už potom bylo jedno, když po mně šla ta fáma. A kluk se mi líbil, on byl moc hezký a on byl z Moravské Ostravy. A kdo to byl? Doktor Zönl byl advokát a potom byl přidělenec československého filmu. On mluvil perfektně česky, oba dva jazyky perfektně, optoval pro Němce za války a po válce, když byl zavřený, tak ho propustili a dali mu československý státní příslušenství. Poněvadž on hrozně pomáhal komunistickým hercům. Pomáhal všem lidem, kteří byli natřený. A on to dokázal a měl spoustu svědků. Takže on de facto náci nebyl. A nakonec ještě ke všemu, ale to nevím, jestli je pravda, se tvrdilo, že má židovskou, že měl židovskou babičku a že to zapřel a že prostě to dělá všecko z toho důvodu, že neměl ty křestní listy v pořádku. Jako moc lidí po válce najednou vyštrachali někde židovského dědečka nebo babičku. A jemu dali československý státní občanství a mě odsoudili na tu dobu, co jsem strávila ve vězení, mě odsoudili, takže jsem už neseděla. Vzali mě občanský právo, se to jmenuje, nesměla jsem volit a dali mě pokutu asi 25 tisíc, který jsem nikdy nezaplatila, protože tatíček Gottwald, když měl narozeniny, mě to odpustil.
počkej, tak vrátíme se ještě teď k té válce. Teďka, kdy začali Němci, nebo kdo si to vymyslel, že český herci mají hrát v německých filmech? Byl to teda přirozený vývoj, že ten průmysl přirozený se... vývoj, že oni chtěli zařadit československý umělce, který za něco stáli, ty hlavní představitele, chtěli zařadit do německého filmu. Oni to dělali z každé země, která byla pod protektorátem Němců. A jednoho krásného dne se řeklo, že režisér Vávra bude dělat zkoušky s náma, se všema. A tehdy jsme si museli vybrat roli v německém překladu. Já jsem dělala tu Bichnerovu Danton Stot, Marian. Natáže dělala nějakou veselou a Štěpničková dělala tu show Pygmalion. A tak si to nabiflovala a tak to s Pavrou zkoušeli. My jsme stáli za kamerou s Natašou a chud jsme si říkali, Herko, ta se snaží, co? Ta se chce do toho filmu dostat. Ale nedostala se do německého filmu proto, poněvadž byla příliš česká. Byla to Halt Mariša. No, a oni nechtěli. A který všichni herci teda hráli? Pamatujete si, v kterých filmech? No, oni dělali, to byly jenom zkoušky tohleto, to byly filmové zkoušky. Každý si něco vybral a dělal to v německé řeči. Mám ten dojem, že tam byl Korbelář, Hradilák, Bedřich Weberka, Nezval. Já to nevím určitě. Ale z hereček vím určitě, že to byla Nataša, já, Hanka Vítová a Štěpničková. A jediná z těch všech hereček, která se Goebbelsovi líbila, jsem byla já. Na Češ mě nechali udělat zkoušku na Titanic a zaplať pánbu, že jsem tu zkoušku neudělala dobře. Ten režisér přijel do Prahy, já jsem tu zkoušku dělala v Berlíně a on potom přijel do Prahy a řekl mi, že bohužel produkce se rozhodla, že mě nemůžou mít, poněvadž to dostala nějaká profesionální herečka, která byla známá v německém filmu. A protože to bylo zaměřený proti Anglii, tak jsem byla docela ráda, že jsem tu roli nedostala. Na Češ dlouho se nic nestalo, až najednou přijede do Prahy Heinz Rühmann, výtečný herec, komik. O tom musíte říct víc. Přijel, vyhledal si mě a řekl mě, že mě se mnou mluví docela upřímně, že mě vůbec nezná, že jenom viděl můj film, že jsem se mu ohromně líbila. Myslím, že viděl Nočního motýla. A tehdy mě prosila, abych s ním udělala zkoušku. A to jsme dělali spolu zkoušku, takový dialog z toho filmu, který se jmenoval Ich vertraue dir meine Frau an. A on hrál toho, co mu ten manžel tu ženu svěří a já hrála tu ženu. Tak jsem tu roli jsem dostala, ale Goebbels trval na tom, že musím přijet a že musím nějaký film dělat. A to jste se už s Goebbelsem seznámila osobně, nebo to ne, vás to bylo, jenom znal? To mě znala jenom z filmu. A pak jsem tu roli dělala, pak jsem se s ním seznámila. A to se natáčelo kde? Ten, Berlíně. A jaký byl ten Heinz Rühmann? Ten senzační. On byl jeden z nejlepších lidí v německém filmu a v divadle. No on je jistě. On je pořád. Podívejte, vy jste poznala teda řadu těch německých herců, byli skutečně mezi nimi nacisti, no. Dá se říct, že vy ten Heinz Rühmann... Já jsem poznala skutečně... Já jsem nemohla říct, kdo je nacista, kdo není, protože mě všichni předstírali, že nacisti nejsou. Pochopitelně, že jsem byla Češka. To skutečně oni jsou... No, to já... Ale já jsem se znala s hercema a s režisérem, o kterých jsem věděla, že nejsou nacisti. Pak jsem velmi často byla s Hans Moserem, s Hans Albertem. A ty byly teda fajn lidi, že? To byly fajn lidi, jo. No Moser byl senzační. A Heinz Rühmann, já jsem měla spoustu přátel mezi německýma hercema. A já jsem tehdy bydlela v Edenu. Eden hotel byl takový nejlepší hotel, oni mě tam vzali byt. Jsem měla dva pokoje. To bylo v Berlíně? Dokonce v Berlíně. Proti zoologické zahradě. A co jsem filmovala, tak ani jednou nebyl nálet. To bylo ve 42. roce a hrozná bída a nikdo neměl žádný drink a nikdo neměl žádný maso. A já jsem si nechala posílat z Československa ohromný kufr žrádla od nějakého hokináře někde na Smíchově a on mě posílal ohromný kufr napakovaný špekem a máslo a sádlo a salámy a šunku a spoustu chlastu.
Takže jsem byla velmi oblíbená. Všech těch lidí ke mně chodili a jedli a pili. A mluvilo se vůbec takhle o politice, když jste asi tě ani docela měli strach? Já myslím, že se trošku báli všichni. Jediný, kdo mluvil o politice, jak se jmenoval, ještě pořád po válce filmoval Kojtna. Kojtna, aha. Ale to byl přeci levičák, byl, pak po válce. Jo, výtečný režisér a on byl velký. Levičák, velký odpůrce, a jemu dovolili filmovat, přestože jeho žena byla buď to napůl židovka nebo židovka. Já jsem chodila k ním do domu a tam jsem se seznámila se spoustou herců. Pamatujete se na nějaký takhle? No, znala jsem tu Zára Leander. Jaká to byla? To byla Švédka? Švédka, jo. Jak jste se teda pak seznámila s Goebbelsem? No, to bylo právě po té premiéře jejího filmu. Zára Leander. A já jsem tam byla nadiktovaná na ten večírek, ona mě snad ani nechtěla pozvat, ale prostě se jí nadiktovala, že mě má pozvat. A já nevěděla, kdo tam bude, já myslela, že to jsou jenom filmoví producenti a režiséři a nějaký herci, že to bude docela takový neformální večírek. Tak jsem, a dostavila jsem se tam s tím ředitelem od Terry, s tím Tykesem, která filmu. A když jsme přišli, tak bylo všechno normální, byla tam Gretel Weiss a nějaký jiný herci. A když jsme tak seděli a popíjeli, tak najednou si otevřou dveře a přijde v kulhá sedovnic pan doktor. S tím svým pozdravem, úžasně šarmantní, a byla jsem mu představená. On ze mě nespustil oči, musela jsem sedět u jeho stolu a seděla jsem proti němu, jak jsem vám říkala, že začal vykládat a úžasně horovat o německém vítězství před Stalingradem a jaký to pocit být Němcem. A pak se obrátil na mě a na Záru Leander a říkal všem, tyhle dvě dámy s náma asi nesouhlasí. A my jsme mlčeli. Načež celý večírek skončil tím, že jsem se šíleně opila, protože on trval na tom, že musím pít z jeho láhve, a on pil jenom sladký likéry. A já sladký likéry nesnáším, tak jsem nakonec skončila na hajzlu, kde jsem se poblila a Zára mě potom nechala spát. A tím to skončilo. To byla v bytě u ty Sary Leander. V její vile, jo. A druhý den ráno jsem se probudila v její posteli a pak jsem jela domů. A když jsme byli tak asi vprostřed toho filmu, mezi tím jsem byla pozvaná ke Goebbelsovi do jeho vily, kde byla jeho paní. To bylo na tom jezeře, měl překrásný bar. Tam jsme byli pozvaní herci jako hlavní představitelé od různých filmů. A tam jsem s ním zase mluvila. Ale to už bylo takový, bylo tam asi snad 100 lidí. A potom jednou přijel doktor Hippler do ateliéru a mluvil se mnou mezi filmováním a říkal, že si musím změnit jméno, že na tom pan doktor trvá. Už já pro jsem, tenhle film s Riedmanem. Pro ten film s Riedmanem. To teda začala jako začala Adina Mandlová. Jako Adina Mandlová a pak řekli, že si musím změnit jméno, jinak že mě prostě nemůžou dát vůbec na žádný titulky. A já jsem řekla, no jo, já se s ním sejdu, ale já tomu budu rozhodně hrozně oponovat, poněvadž jsem si to jméno udělala tím, že jsem byla dobrá filmová herečka a proč si ho mám najednou měnit. No, pan doktor si s váma o tom promluví. Tak jsme jeli, doktor Hippler, já a Liebeneiner, ten režisér. Jeli jsme a přijal nás tam v tom jeho velkým bytě, v tom brandenburském, u ty Brandenburg Tor. Dal nám večeři. A potom ty dva se někam odsunuli a my jsme zůstali sami s Goebbelsem a on začal o tom méně. Že Hitler si přeje, aby všechny cizokrajní jména Sláv si musí změnit, poněvadž ty koncovky jsou slovanské. To šlo zřejmě o ty ženské koncovky hlavně. Jo. Že? A že nechce, že tady byla velká aféra s Lídou Bárovou, která už nesmí filmovat. A že kdokoliv přijde teď do německého filmu, on o něj musí... sám mluvil o Bárovi, jo, Goebbels. Zmínil se o tom, my jsme tam byli sami. A on se zmínil o tom, že jo, trval na tom, že si musím to jméno změnit, že si buď to musím přijmout nějaký německý jméno, což by při mým akcentu bylo dost směšný, abych se jmenovala Fräulein Schmidt nebo něco takového. A nebo si musím vymyslet nějaký pseudonym. A pak se na mě obrátil a ptal se mě, a jak se jmenoval váš otec? Já řekl Mandl. On se zarazil a říkal, no to přece židovský jméno Mandl. A já jsem na to řekla, no kdo ví, možná, že můj dědeček nebo pradědeček nebo listonož byl žid.
Protože jsme spolu mluvili jako, yeah. jak mluvím teď, žádná formalita. A on se úplně, mně se zdálo, že zblednul. A obrátil se na mě se slovy, si niemals zu jemanden erwähnen. To si pamatuju jako dneska. Protože by vás to mohlo zničit a nikdy se taky nezmiňte o tom, že jste mě to řekla. Vy budete dál filmovat, ale vy si musíte najít, nebo já vám najdu jméno. Pak zavolal ty dva druhý, Liebenheinera a doktora Hitlera, a řekl, že nám ukáže nějaký film, ukázal nám nějakou strašnou takovou nacistickou blbinu propagační. A to bylo v tom jeho, v té jeho filmové projekci, v tom filmu, bylo to studio. A tam mě bral za ruku. A tam jsem mu řekla, že nechci opakovat historii Lidy Bárovi, že prostě, že to není moje, můj úmysl. Tak mě tu ruku odhodil, ale potom byl pořád přátelský, ještě mě dokonce, nakonec mě pozval ještě na jeden večírek, než jsem odjela. Vůbec nebyl nějaký nepřátelský, ale druhý den jsem přišla do ateliéru a bylo mi řečeno, prostě mě už oslovovali Fräulein Lil Adina. A jsem říkal, jo, a kdo si vymyslel to jméno? Goebbels. To Lil jste Adina. Ale nevěděla, když jste s ním mluvila. To on si pak vymyslel. To si přes noc vymyslel. Ona byla herečka Lil Dagover a tak no, on řekl Lil Adina. Ať si nechá jedno jméno a před to Lila. Já jsem tvrdila, že mě to připomíná cirkusovou ženskou na laně a že to nechci. Chtěla jsem nakonec k tomu přivolit. A to bylo taky proti mně, potom u toho, ne soudu, ale u Národního výboru, že jsem měla oponovat tomu jménu, že jsem si měla nechat svoje vlastní jméno. No, to se tenkrát se nedalo nic dělat, no, když jsem chtěla film dodělat. A jaký byl vůbec váš takový celkový dojem z toho Goebbelsa? Neměla jste dojem, že on trošku měl taky takový trošku noční můry kvůli tam židovský otázce? Že? Já měla vždycky takový dojem, kdykoliv jsem s ním mluvila a on byl tak neobyčejně chytrý, mazaný a úžasně, on byl intelektuál opravdu. Já měla dojem, že tam je něco židovského. Ono se to o něm taky říkalo, ale samozřejmě, že nikdo si to netroufal napsat a ani po válce se o tom nikdo nezmínil, že měl nějakého židovského předka. Ale on měl úplně takový, on měl židovský humor, společensky teda. By člověk nikdy nevěřil, že on si vymýšlel nějaký hnusný věci. Že on pronásledoval Židy, nebo že on byl ten intelektuální původce toho všeho, což se po válce o něm říkalo. On mě fascinoval, jako mozek. Přestože kulhal, že měl to kopyto, nebo co, já jsem to nikdy nevěděla, nemůžu říct, co to bylo, ale on měl překrásný obličej, úplně asketický, hubenej a velký oči, zářivý a chytrej. A když začal mluvit, tak se nikdo nedostal ke slovu. A o čem tak mluvil? O všem na světě. Po literatuře. Jo, čili to nebylo jen politický fráze. Ne, on řece má nemluvil politice. To bylo jenom tenkrát u Zára Leandr, když se spustil a to snad, že měl nějaký ten drink, začal mluvit o těch vítězstvích. No, oni tenkrát vítězili před Stalingradem, když to byla úžasná ofenziva. Že? A on byl úplně tím prosáklej. Ale on mluvil o všem možným na světě. On rozuměl hudbě, on rozuměl malířství, sochám. A když se kdo zmínil o nějaké literatuře, o nějaké knize, nevím, jestli čet originál, já mám ten dojem, že on nemluvil žádný řeči jiný než německy, ale všecko v překladu čet. No všecko na světě. Třeba když říkáte, že mluvil o malířích taky. Oni přece ale Němci byli otřep proti modernímu umění. No jo, že? Samozřejmě, že a zmínil se on někdy o tom? No. Já mám ten dojem, já si to všecko tak nepamatuju, ale mám ten dojem, že on s hercema se choval úplně jinak, než se choval oficiálně s nějakýma těma nacistama. Já mám ten dojem, že on chválil některý význačný malíře. Všecko, co bylo Rainer Rasse, i když to bylo levičácký a bylo to dobrý, tak on to chválil. Třeba nezmínil se o Picassovi někdy? To si nespomínám. To nespomínám. A měl nějaký oblíbence literární, teda nějaký autor? Miloval Shakespeara. No tak toho Němci pokládali za vlastně Germány. No samozřejmě, že miloval Schillera, Goethe a Shoah.
to bylo Irishman, že jo, tak to nevadilo. No, patří, ten se mohl za války hrát, Schillera jsem hrál taky. No, on taky šel, měl určitý sympatie jeden čas, jo, nacismu, no. Teda on, a Shakespeare to byl starý, to už je dávno, to už neplatil. No to, ty teoretici říkali, že z něj zařuje germánský duch, že jo. Taky napsal to o tom Shylockovi, že no, jo, kterou oni interpretovali jako protižidovskou a tak. Takže ten Goebbels byl rozhodně, já jsem nějak vždycky dojem, že jinak ty nacisti byli takový blbci, takový podivný, že jo. Když jste se setkala s někým z gestapa, jako já jsem se setkala s těma lidma, co mě vyslýchali, tak to byli úplný blbci. První vlastně klep začal, to byl nějaký generál Friedrichi. A pak se o mě začalo říkat, to byl starý dědek, který vůbec jsem to v životě nepoznala, on byl velitelem města Prahy, když přišli Němci. A o tom se říkalo, že jsem jeho milenka. A kdo to šířil teda? Já nevím, kdo to začal. A vy jste vůbec se s ním nesešla? Já jsem se s ním nikdy nesešla. A dokonce u holiče jsem říkala, to byla taková moje důvěrnice, ta holička, já jsem se, co se o mě teď povídá, a on říkala, o, milost paní, říká se, že chodíte s generálem Friedrichem a že vám dává ohromný dary. A já jsem říkala, jo, dál mě 3 tanky a k Vánocu čekám nějaký děla. A vždycky jsem si z toho dělala srandu. Nakonec. Tomu lidi věřili. A co ještě se říkalo za druhý takový? To byl vlastně první no, asi. Ten, to byl ten Friedrich. A pak se říkalo, že chodím s Frankem. Protože já jsem nikdy nemohla chodit s nějakým malým úředníčkem. Vždycky to musel být velitel města Prahy nebo pan státní sekretář, nebo protektor. Ten jediný Němec, kterým jste chodila, ten z té Ostravy, o tom vlastně se neříkalo nic. O tom se neříkalo nic, protože ten byl ohromně oblíbený. Předtím jsem měla poměr s nějakým Glesgenem, který byl taky spojený s filmem. Ale s tím jsem se rozešla, když se začaly velký drby, s tím se rozešla okamžitě. To byla jenom taková epizoda. A to byl ve filmu teda nějaký? Byl ve filmu. Pověřenec. On byl přidělený k protektorátnímu úřadu jako pro český film. Přestože česky neumí. A to řekněte teďka, jak jste teda se konečně s tím Frankem seznámila na to věci? To bylo v kterým roce. To bylo... Než jsem se vdala, než jsem si vzala tůlnu, nějak brzo na jaře, ve 43. roce, my jsme se brali v květnu. A tohle muselo být někdy v únoru nebo v březnu. Se Frank rozhodl, že se seznámí, aby byl trošku jako populární, se všemi představiteli českého umění. A to nás naverbovali, z každého divadla vzali 3-4 herce a z opery tam byli lidi a byli tam... skladatelé, lidi z hudebního světa, malíři a kulturní osazenstvo v Praze. A museli jsme se dostavit do Rudolfína a když jsme se shromáždili a stáli v jedné řadě, tak ten celý jeho anturáž přišel a on mezi nima a s každým si s náma podal ruku a pozdravil a my jsme byli představený. Načež ten inženýr Cank, který ho představoval, věděl o mě, že mluvím německy a o jiných hercích, který mluvili německy, protože Frank se rozhodně nikdy nechtěl bavit s někým česky, protože rozuměl, ale přesto rozuměl každý slovo, mluvil přece od někud z Chebu. A uměl česky, ale nikdy nechtěl česky mluvit, on byl šílený například. Protože asi mu někdo něco udělal hroznýho začátkem, když byl tím, když začínal, víte? To byly ty, co nosili ty bílý punčok, jak se jmenovali. Jo, no, Henleinovci. On byl jeden z hlavních Henleinovců. Asi mu někdo něco udělal, on dostal šílený strk na český národ a pak se mstil. No prostě historie dokázala, že to byla velká svině a kdo si na mě vymyslel, že s ním chodí, mě chtěl zabít. Protože to byla šílená zbraň. No a tenkrát tam byla celá československá vláda, pan Krejčí a různý ministři a byl tam zástupce od Háchy, ten doktor Kliment, který byl rozkošný člověk, který bohužel tomu všemu věřil. A taky to u soudu přiznal. Je, jako věřil nacismu? Jo, věřil tomu systému. Aha. A tenkrát jsme byli celá vláda a takový vybraný herci, co uměli perfektně německy jako já, jsme byli posazeni k Frankovému stolu a Frank ukázal na židli vedle něho, abych se s ním bavila. Tak jsem se s ním bavila. A to bylo poprvé a naposled, to jsem s ním a mluvila. A jaký to byl takhle člověk? Já nevím. No, když jste se s ním bavila. No, bavila jsem se. To vím, že se hrozně řechtal všemu, co jsem řekla, ale já byla vždycky vtipná ve všech řečích. A že jsme se ohromně bavili, že nakonec jsme všichni zpívali a každý byl dohromady, jsme se všichni namazali, co každý.
jsme toho alkoholu moc nedostali, že jo? Tak když byla příležitost oficiální, se zadarmo nažrat a napít, tak to každý udělal. A ona na tom večírku bylo nějaký tam lidi jako taky zpívali, recitovali, jo? Jo, každý něco. Erakout recitoval něco a Štěpánek měl velkou řeč, za to potom po válce trpěl. Jo. Ale skutečně v té řeči řekl tomu Frankovi, to bylo v češtině, on byl, Štěpánek neuměl německy, a český prones řeč za nás, za všechny. A jak si se přimlouval za to, aby byl Herman Frank ličtější. Když chce být populární, že musí být ličtější. Protože česká povaha je taková, že když se na nás jde z prudka, tak se vydhájíme a děláme větší odboj. Tomu potom vyčítali po válce. No prostě každý, neli Gajerová zpívala tu Violetu, kupte si mé fialky, a Marta Vrčová tam tancovala a kdo byl z opery, tam něco zaspíval. A byli tam režiséři taky? Někteří tam byli, ale fakticky si nespomínám. Myslím, že divadelní. A byli tam herci, jako třeba ta žena od Ludvíka Beverky, jako ona se má Feslovál, která potom byla velký komouš po válce. No zkrátka tam bylo kdekdo. A každý něco, no ne každý, ale takový ty, co měli svůj repertoár, co vystupovali někde, nějaký číslo měli naučený, tak to tam udělali. A nakonec jsme všichni zpívali a česky a pan premiér Krejčí zpíval moravský písničky a taky se produciroval. A Frank se ke mně obrátil a říkal mi německy, no teď snad by pan Moravec nám taky mohl něco. A to si dělal srandu z něho. Mohl nám tak něco už zaspívat. A já jsem mu říkala, no, vielleicht könnte singen das Lied, auch ich war ein Jüngling mit lockigem Haar. A Moravec úplně zrudnul a od doby mě nenáviděl. Přestože mě musel zvát na večírky a že mě musel předat tu národní cenu potom, tak mě úplně ignoroval a hrozně, jakože jsem ho zesměšnila. A dokonce jednou v Lucerně na nějakým večírku filmovým, kde seděl v loži s Milošem Havlem jako ministr kultury, já jsem si tam přišla sednout, protože jsem byla kamarádka od Miloše a seděli tam spousta jiných takových oficiálních lidí. A Moravec si ke mně sedl a pravděpodobně byl trošku ponapil a říkal mi, prosím vás, co jsou ty řeči o vás, o varnostátním sekretáři? A je to pravda? A co se vlastně děje? A já jsem si řekla, já si s tebou udělám srandu a řekla jsem mu, no přece mu nepoužím sluchátko, když mě zavolá, tak s ním musím mluvit. Že? On vás volá a já jsem vstala a odešla jsem. A když mě druhý den zavolali na gestapo a obvinili mě z toho, že drby vlastně přicházejí ode mě, že to podporuji. Takže to přišlo od Moravce. Prásknul to na mě. On byl v úzkém styku s gestapem. Druhý, který mě udal, když jsme dostávali ty státní ceny, tak jsem se dělal z Vávru. To bylo v roce 1942, když jsem filmovala v Berlíně. A za co to jako bylo? To jsem dostala za Nočního motýla. A tenkrát dostal filmovou cenu Nezval za mužskou filmovou cenu za toho Cimbura. Cimbura. Jsme si z něj udělali stranu, říkali jsme mu, hej Cimbura. A já dostala za Nočního motýla, Glázerová dostala za divadlo. A který herec už si nesl, Burian dostal hereckou cenu. Vávra za film. A já mám tady tu fotografii, tam jsou všichni v jedné řadě. To jsme museli jít všichni nahoru na podium a zvednout pracku a potřeba si s Moravcem ruku a dostali jsme tu cenu. A za mnou seděl žurnalista a teď si nespomínám, jestli se jmenoval Kožíšek. Ten seděl za mnou a poslouchal všechno, na co se mě Vávra vyptával, protože mezi tím, co Moravec mě tam žvejkal, tak Vávra se mě tam ty Němci, jak se pracuje v německém ateliéru a je to jaká tam nalda. Já jsem říkala, to máš tak, to přijde z knihou a chovají se jako profesoři, když dávají lekci studentům. To vůbec není takový kamarádský poměr, on to skutečně tak bylo v ateliéru v Německu. To bylo jak na vojně, anebo jak on, řekněme na vysoké škole. Kdysi. Ne teď je všechno mnohem volnější. Ale tenkrát, já jsem to všechno řekla, by se nám nelíbí, já bych tam už nechtěla jiný film dělat. A je to strašně, já jsem jim říkala, že jsou dubový palice. A ten Kožíšek mě udal. Jo. A to já jsem znova vyslíchala. A taky mě dokonce mě to připomněl Goebbels jednou.
na nějakým večírku, že jsem v Praze, že jsem byla, že mě někdo přeslech, když jsem mluvila proti Němcům a proti systému, jak se filmuje a proti jejich, že nemají smysl pro humor a že jsou dubový palice. A oni, a co vám to gestapo vám vyhrožovalo, když budete jako... No, gestapo mě prostě varovalo, abych si zavřela hubu. A abych si dala pozor na hubu veřejnosti, protože se každý zajímá o to, co já řeknu, a že mě to nedělá dobře nahoře. No jo. A tak vy jste točila teda jeden film německý, jo? A vy už ne. Měla jsem dělat víc a odjela jsem a okamžitě Miloš Havel, který byl můj přítel, mě angažoval na 3 nebo 4 filmy. Uh-huh. Ale jeden čas jsem nesměla vůbec filmovat. V Praze. A to bylo v té době, kdy jsem si vzala Mirko Tůmu. To mě najednou zadrhli filmování z protektorátní kanceláře, poněvadž se čekalo na nějaké vyjádření, poněvadž Frank de facto byl proti mně. A to si přečte v tom článku. On napsal výhružný dopis Goebbelsovi, že jestli se bude ten film, který jsem dělala v Německu, že je to ostuda pro německou kulturu, že se má zaměstnávat taková kurva, která se jde vyspat s každým tykánem. V tom článku. A kromě toho, že jsem velká šovinistka, tak aby si dali na mě pozor, ten článek mám tady. Načež na protektorátní kanceláři, to mě zase říkal doktor Zell, nevěděli, co se bude dít, jestli mě zatrhne i český filmy, tak nějaký čas byli producenti varovaní, že mě nesmí angažovat, přestože jsem měla podepsaný 3 filmy s Milošem Havlem, s Luferna filmem, tak se s ním nezačínalo, tak mě neangažovali. To bylo v době, kdy jsem si vzala Tůmu, o kterým jste vědělo, že je komunista. A kdy jsem začala malovat. Poněvadž jsem nemohla. To byl váš první manžel, jo? Jo. Nesměla jsem filmovat a měla jsem spoustu času. Divadlo jsem sice hrála, ale nesměla jsem filmovat. A tak jsem začala malovat. Tak teďka přicházíme k takovým těm, myslím, zajímavějším filmům, jako je to Holka nebo kluk. Hvězda z poslední štace, Kouzelný dům, Kristián a tak dále. To Kristián byl před Kouzelným domem. No jo. Tak to Holka nebo kluk? No, to napsal Slavinský pro mě. A řekl, že ze mě udělá ohromnou hvězdu a napsal všecko, myslím, do hudbu nenapsal, ale všechny slova a dialogy. A to jsem se musela učit u toho. Joe Jarský, Stepovat, pamatujete si, no, to takový slavný Stepas? Já se na to pamatuju. A tak slušně mě naučil takovou jednu scénu s těma holkama. Stepovat a bylo to docela, on to byl kýč samozřejmě, byla to taková stará šablona. A ono mě to nějakým způsobem u těch lidí opravdu udělalo. Že jsem byla najednou ta obyčejná holka, žádná mondéna, nic se tam... A byla jsem sympatická. Mě ohromně sympaticky vykreslil tu figuru a opravdu ze mě udělal populární herečku. Já nemyslím, že ze mě udělal herečku, protože to on nemohl. Naopak já jsem se vždycky snažila udělat něco úplně opáčně, než jak on to předehrával, poněvadž jsem nechtěla být nová Ferbaska. Ale tu popularitu zaručeně jsem dostala kvůli němu. A v tomhle filmu jste skutečně teda zpívala taky, že jo, píseň Dejte si radit. Dejte si radit. A kterou složil jste Lipsky, znala jste ho? Jo, jsem tak jenom z ateliéru, jinak vůbec ne. Jak jste se cítila jako stepařka, zpěvačka? No, bylo jako všecko jiný, to nebyla žádná námaha pro mě tenkrát. Dech jsem měla dobrý, byla jsem hubená, srdce mi sloužilo, hlas taky. Rutina. Tam ta kapela, to byl myslím Vlach, Vlach. Ne? Mám ten dojem, že jo. No jo. Nevím to určitě. Že ty asi a pak jsem taky dělala všem desku v Ultrafonu z toho, a to byl ale Dvorský. Jo. To vím určitě. Já vím, že ta... A já se pamatuju ještě na jednu takovou epizodu předtím, že jsem v tom Ultrafonu ze začátku nemohla zpívat, protože mě pozval Oťas Nejedlý do jeho ateliéru před tím natáčením na oběd. A on měl takovou specialitu, který říkal kušna v plamenech. A to bylo jako... A on to tak překořenil, že mě úplně vyschly
sliny a nemohla jsem vůbec otevřít zubů, když jsem do toho ateliéru přijela. A trvalo to dlouho, než jsem skutečně dostala zase ten správný tón, tak tam strávili celý odpoledne. To bylo tak a nejedli, který vám taky věnoval ten obraz. Ten obraz, jo. On teď ke konci války nějak, když viděl, že už to Němci prohrávají, tak myslel, že se mi něco stane a chtěl si mě vzít. Obraz je rozkošný dědek, ale na to nebylo ani pomyšlení. On tak jednou přišel do mého bytu na večeři a když tak šel po schodech, tak ta Anka už koukala, co se vidělo skrz to schodiště a říkala, dědek jde nahoru, je ve fraku a má velkou kytku v ruce. A já jsem povedal, no tak mi nese kytku. A on přišel, chudinka, a přede mnou si klek před tou služkou. Uznal mi lásku a požádal mě o ruku. To bylo úplně dojemné. No ale pak jsem mu to rozmluvila. Byli jsme pořád kamarádi. A on mě daroval obraz, který jsem si pověsila nad krk. Ohromných rozměrů, to byl na celou stěnu to zaplnilo. On to namaloval snad za půl hodiny, on byl ohromný řemeslník. A byl to obraz Barandova v zapadajícím slunci a všechno bylo tak trošku červený. I ty okna. A říkal tomu Barandov v plamenech. A dolů napsal Adině Mandlové z lásky Otakar Nejedlý. No a tehdy ta Anča chodila s Frantou Tichým, ta moje služka. A tak se tak nad tím obrazem zamyslila, že mi to mistr Nejedlý daroval a myslela si tak, co já bych tak tomu Frantovi Tichýmu neřekla o obraz, protože oni spolu chodili tak docela vážně a oni všude vyváděl k přátelům a na koktejl party se to jako snoubenku. Pak si ho nakonec nevzal. No tak když přišel pro ní ten večer, tak mu ukázala ten obraz a říkala, tohle dal mistr Nejedlý našim rozpaní Františku, tak bys mě měl taky dát nějaký obraz. No Franta Tichý řekl, já bych ti dal obraz, ale já nemám žádný, který by se hodil do kuchyně. Další film byl Hvězda z poslední štace. No to bylo se Slavíčkem. Kdo to byl Slavíček? Slavíček byl syn toho slavného malíře. Slavíčka. A myslím, že to byl vůbec jeho první nebo snad poslední film, který dělal. A no to bylo trošičku víc inteligentní než ty normální veselohry. Ovšem, jakmile se začne filmovat film o divadle nebo film o filmu, tak je to vždycky trošku uhozený. Nikdy to nemá velký úspěch. To je málo filmů, který se podaří nafilmovat z divadelního prostředí. A tohle to bylo z takový šmíry, kde starý Ludvík Velka byl majitelem ty šmíry. Odehrával se tu za dávných časů, když začali jezdit komedianti po Čechách. To byl Ludvík Velka a jeho žena byla ta Svozilová. No a teď tam byli Filipovský, Pivec a spousta herců, kteří uměli zpívat, poněže tam, počem tam dělali takový trubadory a já jsem hrál na kytaru, jenomže to za mě hrál někdo jiný, tenkrát jsem na kytaru rád neuměla. A byl to docela slušný námět. Já to se pamatuju, to jsem vám říkala o tom Frejkou, jak mi to nacvičil už do tohohle. Ne. No, tak ta Svozilka se mě vždycky nějakým způsobem snažila zesměšnit, protože mě hrozně záviděla tu moji popularitu a hlavně ty dobrý role, které jsem dostávala, na který si ona myslela, že má právo. A jinak jsme tam měli dobrou pohodu. Slavíček byl ohromnej srandař, až moc velký, to si kolikrát Miloš stěžoval, Miloš Havel, že za jeho peníze tam máme srandu, poněvadž jsme hal točili pomalu. A Lucerna na tom to platila. A velký kaselní úspěch to nebyl vůbec. Chodilo se na to, ale taková bomba, jako třeba Holka nebo Kluka, nebo Cech pane Chudnohorsky, nebo jiná průměrná veselohra, to nebylo. Ono to bylo trošku, snad to bylo trošku inteligentní. A jaké, kdo byl ten Ludvík Veverka? Ludvík Veverka? Jo. No, on byl ženatý s Freslovou a pokud jsem ho znala předtím, tak to byl hodný člověk. A pak se z něho stala strašná svině. Po revoluci on mě taky přišel vyšetřovat jako vyslaný od Československého divadelního svazu. Mě přišel vyšetřovat na pankrác. Jo.
to přišel do cely? Nebo? Ne, to se mě nechal předvolat. A ještě s někým jiným, já nevím, kdo to byl. On dělal vždycky ty vyšetřování s takzvanýma natřenýma lidma, kteří si tam zavolali. No, mě si zavolat nemohli, když jsem byla zavřena. Za mnou přišli a sepsali se mnou protokol. A on byl strašně jedovatý, ale nakonec, když jsme ten protokol setkali, tak on už byl v rozpacích a zase mi začal, předtím mi říkal paní Tůmová, to mi začal zase najednou říkat, milostivá paní, vy jste přece nic neudělal. A ona hlavně, ta Libuše Frestová, byla strašná svině, na tu každej nadával po válce. Že byla taková velká komunistka, že proti každý ženský štvala. Byla jeho žena. Jo, on sám, myslím, nějaký velký komunista nebyl. Přece. Nebyl, ale on se do všeho tak nějak zapřed kvůli mě. A Pivec tam byl, ten hrál, měl partnera. To říkala vždycky Olga Scheinflugová, že mu smrdí i z uší. Jo. Tak je špinavý. To on vypadal to vždycky tak jako poněkud. Mě říkala o něm ta Jana Romanová, která byla jeho první žena, že on byl tak strašně lakomý, že všechno zavíral a že ji odměřoval i hrách do hrnka. Nebo reži do hrnka, když uvařila. Jo, se tomu smáli. No, ale jinak to byl přeci takový fajn člověk, ne? To já nevím, jestli byl fajn, já jsem to neznala, se neznala. Ne. On byl takový krkáč, byl to dobrý herec. Ale myslím, že jsem ho po válce, že jsem ho ani neviděl. Protože hrál dobrý role. Jo. On hrál, myslím, Falstaffa. Ano. Jo. Toho měl hrát Werich pořád. No, ale Werich chtěl udělat se mnou film. Ano. Falstaffa. Měla jsem hrát, já a Jiřina Šejbalová. Jsme měli hrát paní Vodičkou a paní, já nevím, jako tom Veselé ženy Vincelské. Jo. A on to měl ovšem předělat Werich si na svůj styl, že jo. To by nebyl Shakespeare. Kouzelný dům. To jsem vám říkala, jak jsme de facto s Fričem to měli dělat. To Beneš to slíbil, ten spisovatel Beneš to slíbil Fričovi. A vždycky chtěl mě, samozřejmě, pro tu hlavní roli. A Frič mě chtěl taky. A dokonce mám fotografii Beneš, Frič a já, když jsme natáčeli Kristiána, že Beneš přišel do ateliéru a jsme byli taková trojice. A potom najednou paní Baťová nějakým způsobem zasáhla, protože měla ráda Vávru, nebo on to nějak obšnáp. A s tím jsem otvíral de facto hostivařský ateliér. To byl snad první film, který se tam točil, závažný. A Vávra se znal s Baťovej? Jo, mám ten dojem, že jo, ale fakticky nevím. Ale rozhodlo se, že to dělat Frič nebude. Že to bude, nebo to bylo to, že Frič dělal, už měl dělat tu Evatropii hlouposti na Barandově, když se rozhodlo, že se tenhle film bude natáčet hostivaři. A vzali Vávru jako režiséra. A já jsem tehdy byla angažovaná na tu hlavní roli. Už jsme začali zkoušet Evatropii hlouposti a když mě Vávra telefonoval, říkal, že musím teď podepsat tu smlouvu na ten kouzelný dům, tak jsem jela na Barandov a řekla jsem Fričovi, že to dělat nebudu s ním, tu Evatropii hlouposti. On se hrozně rozlobil, poněvadž za prvé jsme si slíbili, že to budeme dělat spolu, takže já jsem ho zradil a zradil ho taky Beneš, ten spisovatel. A za druhý měl vztek, že jsem dala přednost Vávrovi před ním, že jsem nedělala tu Evatropii hlouposti a byl úplně bezradný, komu to dát, poněvadž už to bylo jenom asi týden před filmováním. No, žádná veseloherní herečka, inteligentní tam nebyla, já jsem mu řekla, no tak proč to nedáš v Nataše, která tam hrála stejně druhou roli, měla hrát, proč to nedáš Nataše a tu druhou roli dej Jiřině Sedláčkovi, to byla jako hezká holka. No a on to udělal. A to Natašu udělal. Jo, i mama tam byla dobrá. No a tam byla dobrá, ale já jsem mohla být lepší. No. Má byla clown, ještě byla komedia. No. No nevadí, ono jí to udělalo a mě to vůbec nějak nevadilo. A tenhle úplně jiný. No jo. Kouzelný dům, komiky. To byla vlastně vaše první vážná role, že jo? Dramatická role, jo. No tak si tam Vávra nahnal celý Národní divadlo. Uh-huh. Paní Dostálová, paní Nasková,
paní Brsková, Štěpánek, Kohout, Rubík a Dohnal, Dostal. A to bylo velice zajímavý, ta kniha. My jsme udělali dva konce. Jeden pro lidi, jeden pro ty lepší. Na venkově se to hrálo s tím dobrým koncem, že tam ta ženská na ty vesnici nakonec zůstane u toho Štěpánka. A v Praze se to hrálo pro ty lepší lidi. Se to hrálo s tím špatným koncem, kdy ta ženská se prostě toho Štěpánka zřekne a okamžitě, jak ten hypnotista připomne, co ona vlastně byla bohatá, taková zhejčkaná holka, že se vrátí s tím Dostálem, který byl můj otec, a vrátí se k tomu bývalýmu snoubenci, kdo byl, myslím, Rubík. Jeden den se dělá jeden konec a druhý den se dělá druhý konec. Tu Terezi Brzkou jste znala nějak blíž? No jenom tak z toho filmu, to bylo rozkošná, oni byli rozkošný babičky. Ono to mělo ohromný kouzlo, ten, no to skutečně byl kouzelný dům. A Vávra si dal ohromnou práci, vyhledal exteriéry na Moravě. Tak dlouho, až našel jeden starý, skoro bych řekla, takový anglický domeček to byl, venkovský. A ono to mělo úžasný kouzlo a on to fotografoval, protože jo. Jan Rot. Jan Rot. A ona se mu ta fotografie úžasně povedla. Ten dům byl plný takového zvláštního kouzla. A teď tři babky, že jo. A tam taková ta mlčenlivá paní Dostálová, jenom ten přísný pohled. A ta paní, ta hodná paní Nasková, která měla ze všeho takový strašný vztah. A ten Kohout byl báječný v tom, protože ten se do mě zamiloval. No ale já jsem začala chodit s tím synem, s tím prvním. A Kohout se potom oběsil v tom filmu. No to bylo všechno takový ponurý a bylo to tak částečně v mlze. Že to začíná to velkou mlhou, kdy ten Kohout vlastně najde tu holku na silnici. Ona spadne z aeroplánu, kousek ještě utíká a pak vomdlí a ztratí úplně vědomí a ztratí paměť. A když se probudí, tak neví, odkud přišla, kdo je. A když ji Kohout přiveze na tom motocyklu do toho kouzelného domu, do jeho matky domu, tak ona vůbec neví, kdo je. A ta matka si dokonce myslí, že to zranění, který mě ona měla na hlavě, že jí způsobil Kohout, že jí přejel i motocyklem, a pak, že špatně svědomí přijel zpátky. A to bylo ohromně udělané, ta celá atmosféra. Snad to byla ta fotografie. Mám to bylo dobře napsané. A ta fotografie... Jaký byl ten Beneš? To pro mě byl jako takový záhadný člověk. Ten byl velice, velice interesantní. On se napsal tu úžasnou věc, tu dvojí roli pro Elizabeth Bergner. Ta ho proslavila na celém světě. Jmenoval se to Ukradený život. A potom tuhle tu roli napsal pro mě. On s tím sám přišel, že to mám já hrát. Takže to byla jeho idea. To je zajímavý. Až to vlastně byla role, kterou od vás nikdo jako nečekal, že jo? No jo, ale on to nějakým způsobem. Frič mu taky řekl, že já to, že to zmůžu mít, ne? Se s ním radil. No a pak Vávra samozřejmě, že mě přijal jako dobrou myšlenku už od Friča a od Beneše, poněvadž Vávra už mě znal, že něco budu umět z těch, z toho cech panem Kutnohorský. No jistě, to už si znala. No a to jsme filmovali v tom kouzelném domě na Moravě, v zahradě, a tenkrát to bylo... Bávra chtěla, aby se mě hrozně leskly oči, abych měla rozšířený panenky. A to se dalo docílit tím, že mě ten Kobík nakapal atropin do očí. Jenomže on mě dal takovou koňskou dávku do těch očí, že jsem viděla všecko dvakrát a vůbec jsem neviděla. Takže jsem filmovala jak slepá. A když jsem potom šla k očnímu doktorovi, tak ten doktor řekl, že jsem mohla skutečně oslepnout, že ten Kobík měl tak velkou dávku toho atropínu. Ale ta fotografie byla senzační, poněvadž já jsem vůbec, ta panenka se rozleje po celým, vůbec jsem neměla to oko, jenom panenku. A to bylo úžasné, to jsem opravdu vypadala jako ženská, která je napůl praštěná, poněvadž ztratila paměť. A to nebyl doktor, jo? Co vám dal ten atropín? To byl Kobík, ten maskér. Který tam s náma jel. No, to bylo dost teda přece riziko. Já jsem neviděla, já jsem se nemohla podepsat a nemohla jsem si přečíst nic ve scénáriu. Museli mě to přečítat všecko.
To trvalo asi 3 dny a chodila jsem jak slepá a to mě Žanda vozila. Ta Žanda Ženišková, nevím, jestli si na ní pamatuje. Ano. No, no to byla fajn holka. S tou jsem bydlela vždycky, jsme byli na tom na exteriérech. Ta mě musela vodit za ruku. A taky jsme to filmovali na Macoše. A tam jsem dostala příšernou úplavici. A to jsem byla tak slabonka, že jsem div z ty lodičky na Macoše tomu Štěpánkovi nevypadla. No a teď máme Kristiána. Kristiána. Tak to řekněte, co se všechno na to pamatujete, protože to bylo opravdu podle vašeho klasický mínim. Film, že jo. No, no já mám takový dojem, já jsem za to dostala sice tu státní nebo zemskou cenu, nebo jak se to jmenovalo, ale furt mám takový dojem, že ten, že tu cenu měla dostat vlastně paní Porolská, poněž mi to bylo tak báječně dlouháka. Sice mým vkusem a já jsem si sebrala nějaký, jestli se pamatuje na tu herečku, co hrála anglická herečka Madeleine Carroll. Ona byla na tom francouzské. Já jsem ji viděla v tom, no, že to jmenovalo Horizon. A tam byla tou královnou nějaký Atlantidy, nebo co to bylo, už nevím. No prostě tam byla tak šíleně krásně oháknutá. No já jsem ty všechny fotografie vzala, protože ona trošku tak vypadala jako já, i stejnou figuru. A tak jsem ty všechny fotografie sebrala, řekla jsem paní Podolský, tak tohle mi ušíte. Přesně. No ale stejně to byl vodní ohromný výkon a já jsem, sice ta souhra s Novým byla dobrá a nic jsem tam neskazila, ale ta celá čest a chvála patřila tomu Novýmu. A on za tu roli nedostal nic, žádnou cenu, poněvadž už tenkrát to smrdělo a on byl ženatý se židovkou, tak jsme dostali cenu Frič za režii, já za herecký projev. Pak dostal Korbelář cenu za toho, to je český muzikant. No ale on Nový nedostal sice cenu, ale já myslím, že tahle role ho... Ta role ho naprosto udělala, jo. Ta role mu udělala další filmy a taky si otevřel to divadlo. Jo. No, protože on předtím byl často bez místa. On se nemohl prosadit v začátku divadla. Jo, to ještě neměl to divadlo, když jste dělali... Když jsme dělali Kristiána, tak už ho myslím měl. Ale tomu jenom zvýšilo velkou popularitu. To se samozřejmě všude hrálo. A každý znal jeho hlas. No, no jedno krásného dne Hartmann odjel na nějakou cukerní konferenci do Londýna. A já jsem si vzala Novýho do postele. A Nový usnul potom. A najednou zvoní telefon a já mu to sluchátko. Tam Hartmann jako kontroloval, jestli jsem doma z Londýna. A když ten Nový tak těžce dýchal, on nechrápal, tak těžce dýchal, že jsem, aby ho přehlušila, tak jsem začala do toho telefonu strašně křičet. A říkala jsem, on je tak špatně slyšet. Zavolej mě zítra, hrozně jsem to řvala, ale určitě mě zavolej. A on přímo do toho telefonu řekl, to víš, miláčku, že tě zavolá. Načeš Hartmann okamžitě, jak ty tam máš Oldřicha Novýho. A praštil tím sluchátkem, okamžitě zavolal svého šoféra, který byl takovým jeho důvěrníkem, který měl klíč od mýho domu a od mýho bytu. Já jsem Oldu musela rychle spakovat, musela se ustrojit a jít do svého bytu. A jen jsem si lehla, tak už se otočil zámek, klíč v zámku a ten šofér přišel a beze slova mě pohledal celý kvartír. Protože tam Hartmann poslal, aby zjistil, že tam skutečně ten Nový je. No to byl dobrý for do anekdoty, ale jinak to bylo zblbej for od toho Novýho, ne? No to nebyl for, on to udělal ze spaní. To myslel, jo, to udělal ze spaní. On myslel, on myslel to, že se mu zdálo, že ho měl zavolat. Jo, tak. A do toho telefonu to řekl bez jakýhokoliv. Ne, to je výborný. To nebyl for, to prostě ze spaní řekl, to víš, miláčku, že ti zavolám. A to, vy jste se s Novým seznámila při tomhle filmu? Ne, teď já jsem ho znala, protože jak jsme dělali tu první hru spolu. Já jsem ho znala, když přišel vůbec poprvé. První večer, když přišel z Brna zkusit štěstí v Praze. A zase Ház ho neměl rád, protože on byl takový švihák a furt byl ohromně v
vkusně ustrojené, takové uhlazené, úžasné způsoby. A kromě toho Ozbilna měl ohromnou reputaci, on tam byl velký pán herec. Najednou přijel do Prahy a já se začal bát, že mu udělá konkurenci. Tak pořád říkal, že se s ním ani nechci stýkat. A se pamatuju, ale první večer, že k nám přišel ke stolu v nějakým baru a on ho musel představit. A on se dost dlouho potloukal, tak než ho někdo vůbec bral v Praze vážně. Po tom Kouzelním domě a po Kristiánovi, což byly oba že vynikající filmy, jste hrál ve filmu Nevinná. Máte na to nějaký vzpomínku? No, tady je to, ono to bylo všechno v roce 39. No tak to muselo být předtím. Ale... Takže po Kouzelním domu jsem dostával jenom lepší filmy. To muselo být předtím. Bylo to bylo teda zřejmě předtím, to v témže roce. To je napsáno, že to je nějaký banální příběh služebného děvčete. Služebného děvčete, který si korbelář odvez do Prahy. A to bylo, vy se pamatuju, že ve vlajce bylo napsáno v tom časopise. Byl titul Nevinná, Mandlová, ha, ha, ha. Víte, že jako hraju nevinnou holku z venkova. Oni nemohli říct tak kurva, ale něco podobný. To byl Binovec. To filmoval. A tu už jsem byla velice známá. To jsme filmovali někde? Doma Žlici. Doma Žlici, jo. Ale o tom to nebyl teda vůbec pozoruhodný film, že? Ne, vůbec ne. Nejde pak. Co jste v roce 30 jste udělala 6 filmů teda? Jo. Pač ještě tady U pokladny stál. No to byl komerční Buriánův film. No jo. Tam nikdo neměl dobrou roli. To v žádným Buriánovém filmu si nikdo nevrz, protože lidi chtěli vidět jenom jeho lihčík si film. Ne, to toho rozkošného takového dědečka nebo strejt z venkova, nebo prostě on byl celý film. Yeah. To se dělali, takový filmy se dělali jenom pro prachy. Yeah. Takže my jsme taky museli být živi, že? K tomu se nepojí žádná historka. Já ani nepamatuju, co to bylo. No tak tady je napsáno, že jste tam hrála jakousi sekretářku Věru Hornovou. Tak to a jo, počkejte. Ne. To se pamatuju. No, byla jsem v té nemocenské pokladně, ne? No, nějaká sekretářka, jo, doktora. A kdybyste mě nafackoval, tak nevím, o co šlo. Poněvadž jsem tu dělala pro prachy, Burián dostal asi 150 tisíc a já dostala 100 tisíc. Jo. I za malou roli. Jsem si vymínila, že když budu hrát malý role, že budu mít stejný honorář jak ta hlavní roli. No a když jsme u těch honorářů, jaký byly vlastně teda honoráře ve filmu? Největší byl Burián. To měl 150 tisíc, někdy až 200 tisíc později. Za jeden film. Za jeden film a já jsem měla 100 tisíc. Což byly přeci veliký, ale peníze, že? No, my jsme to utratili. No, to utratit se dá to všechno. To, oni všichni byli připraveni to utratit se mnou. Taky co se mnou po válce nemluvit. To byli a řekněme, ochotní přijít na jakoukoliv party a ještě zjednacpali vlašky koňaku do zivníku a plný cigaret a doutníku a po válce přešli na jinou stranu ulice, když mě potkali. A jak, řekněme, když jste začínala v těch filmech, jaký jste měla honoráře? Za Život je pes jsem dostala 5 000. Život je pes. Mám ten dojem. A to byla velká role? No to byla hlavní dívčí role. Čili to byl podstupný rozdíl, ale... Jo. Po určitým filmu jsem dostoupila 50 tisíc, pak jsem dělala za 75 tisíc a od Nočního motýla jsem měla, ne, od řekněme, toho Kouzelného domu jsem měla pořád 100 tisíc. Řekněme, když jste dělala takový panenství, nebo... No ne, to jsem nedostala tolik, to Bárová měla hlavní roli. A kolik asi jste to? No, v kterých jste to hrála hlavní role tady? No, skoro ve všech, kromě toho panenství. A... Třeba Zpět patří nám. No, to byla hlavní role, ta holka. No, ale to je dlouho před válkou, přece. No, to je 37. 37. To nebylo moc placený. Ale od Kouzelného domu se pamatuju, že jsem měla 100 tisíc, ať jsem hrála malou nebo velkou roli. Na co třeba taková Cech panen Kutnohorský? To nebylo moc placený, to bylo, to se dělalo pro Česteslávu. Což bylo rok před válkou, že jo? A Ducháček to zařídí. No to všechno bylo před Kouzelným domem. Aha. Čili to bylo takových 50 tisíc? No... Možná, že jsem dostala tenkrát už 50 tisíc, ale rozhodně jsem dostávala po Kouzelném domě 75 a po Nočním motýlovi 150
100 tisíc. Na kolik třeba dostal takový ház v těch 30. letech? No, 30 tisíc. Jo. 20 tisíc. Třeba takový Možif offside nebo tak. No, to ještě nebyl známý, to teprve se tím se proslavil. No, oni to taky byly velký peníze. No, to musel být veliký. A ty filmy se dělaly vlastně na takovým laciným budžetu. No. Takže i ta hlavní postava měla malý příjmy. No a konec konců, ty herci se chtěli proslavit, byl tak navařený nudli, že? No, no, oni stejně to byly honoráře podstatně vyšší, než jsou teďka. Taky to byly honoráře mnohem vyšší než v divadle. No, no, to je. Divadlo bylo vždycky špatně placený, kromě mě. Když jsem vystupovala pořád jako host, tak jsem dostávala za představení. Až nakonec poslední rok jsem byla členem souboru, protože na tom šmeral trval, že nesmím být jiná než ostatní ženské. Teďka tady máme 2 týdny štěstí. Jo. To bylo před kouzelným domem nebo po kouzelným? To bylo v roce 40. Jo. Slavinský. 2 týdny štěstí. Námět napsal Wasserman. Wasserman. Znala jste Wassermana? Jo. No, on vždycky se dával, on psal hodně scénáře s Fričem. No. Předtím a vždycky se dával u Friču, on byl takový trošku anglický, zamlklej pán, trošku mi připomínal svým chováním ta Duperovku, které on vždycky poslouchal, ale jsem tam něco prohodil, když to prohodil, tak to bylo chytrý. Ale moc toho nenamluvil. A Wasserman byl zrovna takový, strašně pomalu mluvil, říkali jsme mu Vašíček, Wasserman, tak to mluvil. A to byl takový hodný člověk, jenom byl velký kamarád Štěpničkový a vzhledem k tomu mě neměl moc rád. Protože držel při ní, že? To byli kamarádi. Tak já nevím, jestli si potom vzal nakonec. A chodil s nějakou holkou, který jsme říkali Bělásek, a to byla úplně taková oddaná služebnice od ty Štěpničkovi. Jinak si nespomínáte. To Bělásek nebo Modrásek, teď nevím. Měla modrý oči, myslím, že to byl. Zkyste, kdo tam Modrásek. Ještě tak byl? Asi někdo, to jsme o všech mluvili. A ty jiný štěstí. No Marwan byl rozkošný. A to tam zase měla tu velkou scénu se Slavinským ateliéru, kdy říkal, ty jsi pořád ještě moc mondénní, ty tady hraješ obyčejnou holku, jsi jenom sekretářka a furt chodíš jako taková velká hvězda. Ty musíš cupitat. Já jsem říkala, cupitat nebudu. A budeš cupitat. A já jsem říkala, Greta Garbo taky necupitá. A on říkala, ty nejseš Greta Garbo. A já jsem říkala, ty jsi hovno režisér, co tě mám poslouchat. A on vytáhl nějakou kudlu, nebo co tam zrovna leželo na stole. A já jsem před ním utíkala a zavřela jsem se u Kobíka, to byl ten masker, tam v té maskerně. A on stál venku a řval, kde ta svině? On tak to mluvil, kde ta svině? Já ji musím zabít, já ji zabiju, já už to nesnáším. Protože já jsem ho taky hrozně nastrala. My jsme dělali v těch Jevanech ty exteriéry. A on tenkrát zrovna slavil 50. narozeniny. A přestože mě vždycky zval, když byla nějaká oslava u něj v bytě, tak tentokrát mě nepozval, poněvadž pozval Hartmana a Martu Fričovou. A já jsem se to dozvěděla, že měl tu oslavu, že tam pozval Hartmana a Fričovou. A když jsme jeli tím taxíkem do Jevantova, si Franta Pavlu ohromně pamatoval, já už ani ne, on mě to připomněl. A Franta Pavlu seděl vedle šoféra a Slavinský se mnou vzadu v tom taxíku. A já jsem se do něho pustila. A řekla jsem mu, ty jsi taková kurva, když jsi mě potřebovala, když jsem skutečně chodila s Hartmanem a když jsi chtěl taky využít Hartmana jako společenského styku, tak si nás furt zval, teď se na mě vysere, že jsem chodila s tím Němcem, to už jsem dávno s ním nechodila, to už s ním chodila Natašeňa. Když jsem chodila s tím Němcem, tak si nás furt zval, aby si získal nějaký styky a ty jsi taková kurva, vypočítává. A pozval jsem zase Martu Fričovou, já se ti na to vykaštu, protože mě stejně ta husa a ta vepřová, co tvé paní vaří, už lezli z krku. Ale co ty seš hodno, ty seš takový 50-letý šašek. A on řekl, zastavte. A vystoupil z toho taxíka, začal dupat a řval, pomoc lidi, pomozte mi, ta ženská mě už smrtí. A na ty silnici dupal a brečel a tekly mu slzy.
A my tam stáli takhle s tím Frantou Pavlem. Já jsem se řechtala, Franta Pavel byl úplně celý zděšený. No ale přece jenom jsme nakonec to dofilmovali. A byl to velký úspěch. Přítelkyně pana ministra. Přítelkyně pana ministra ze Slavinským, jo. A to byl docela roztomilý film, vzhledem k tomu, že tam byl novej, že jsme byli sehraný tak z toho Kristiána a že jsme opravdu si přátelsky velice dobře rozuměli. A oni ty dialogy nebyly tak strašně slavinský, víte, on si je nový, jsme si dohromady ty dialogy upravili. To hrála paní Buldová, Balnová, jeho maminku, říkali Buldová, poněž pořád koktal, se prořekávala. A to bylo totiž, to inspirovalo někoho napsat, poněvadž ten film de facto, viděl jste ho? Pamatujete si, že se tam o mě začalo říkat v tom filmu o té chudé holce, že je přítelkyně pana ministra, jak se jí hned každý klaněl a lezí do prdele? No to měl být můj případ, ano, že se říkalo o mě, že chodím s Frankem, tak mě každý lez do prdele, protože se báli. Celý založený jenom na tom, že ona jednou s tím ministrem jela nahoru liftem a někdo je viděl. Čili to byla vlastně ona taková vůbec neznala. Odpověď na tyhle ty pomluvy. No. Já se na to dost pamatuju, to byl náhodou moc hezký. A tam jsme taky zpívali s novým nějaký duet. No, já a se pamatuju. On tam zpíval ty oči tmavohně, ne? Ty oči čokoládové. Ty oči čokoládové. A potom Grus udělal takový fór. Párová má oči mandlové a mandlová má oči barové. Já se na tu písničku velice dobře pamatuju, protože jsem ji taky zpíval a hrál. Jo. Tohle musí být. Tvoje oči tmavohně, ty nikdo nerede. Byla to limonádka. A pak jsme tam zpívali duet, to má ten obrázek tam, no. Jak jsme spolu hráli na piano a zpívali. No bylo to samozřejmě, byla to taková sentimentální komedie. Slavinský nic jiného udělat neuměl, ale bylo to trošku úroveň, poněvadž ten nový v tom byl. Já bych řekl, že to byl jeden z nejlepšího slavinských filmů. Já myslím, že to byl vůbec jeho nejlepší. Tedy komedie. To byl, myslím, můj poslední se slavinským, že? Jo, myslím, že jo. A vy jste s tím Oldřichem Novým ještě pořád jako chodila? No. To bylo jenom jednorázový. Jednorázový představení, to bylo jenom, aby jsme ohromní kamarádi. To skončilo ten samý večer, že jsem musela vyrazit, ačkoliv mi říkala, a to teď mám jít domů. Teď tam mám zimu, žena je pryč. Říkala, musíš okamžitě se oblítají. A ve spěchu jsem ho vyrazila, chudáka. Museli do nevytopeného bytu. No potom přišla taky veselá, která myslím byla jedna z nejlepších, teda Buriánová, ty katakomby, že? Já to ještě režíroval Frič. Tam jste hrál. A nějak... to už byl Frič, vůbec skoro se mnou nemluvil. A Nataša v tom hrála, já jsem v tom hrála. A mám vždycky tak ostentativně Natašou a s Buriánem samozřejmě. Tomu nevadilo, že je Burián, že chodí s Němcema, ale musel mě obsadit, jinak si mě producenti vyjádali. Ještě, aby se tam okolo Buriána chemžili jména. No a za to už jsem dostala velký prachy. Jo. To už byla jinak nehrá. Za to už jsem dostala 100 000, myslím. Tam, já se pamatuju, že tam zpívali Kocourkovští učitelé. Jo. Ty s těma jsem se všema sešla na 60. roce a ten jejich, jak se jmenoval ten, co jim psal hudbu? Kalaš, jo? Kalaš, ano. Jo. Tak tento všechno a ten Káš. To všechno se hnali do bytu a přišli všichni Kocourkovský učitele až na chudáka doktora Procházku, Flóru Procházku. My jsme mu říkali Flóra, to byl ten můj velký přítel, co potom dosadil Šmerala na Bulovku do toho infekčního oddělení a ten byl zavřený, protože mu někdo podstrčil v obálku, aniž by on to věděl a okamžitě, jak ten pacient odešel, byl nastrčený, tak policie přišla. No tak ty přišli a hned se hrnuli po ty obálce a on je ještě ani neotevřel a bylo tam snad 50 korun nebo 100 korun. A oni ho za to zavřeli? A oni ho za to zavřeli. To bylo 260. No, to byl... To ještě seděl. Kolik dostal to, ne? Já nemám pojetí, kolik dostal, ale když jsem přišla v 66. roce, tak jsem ho znovu potkala. A on něco říkal Jarmilko. A on byl rozkušený, on mě psal, dokud byl na svobodě, mě pořád psal do Londýna. Já jsem mu sem tam poslala nějaký časopisy, který chtěl.
a jeho ženě nějakou tu Elizabeth Arden. A tomu nemohl ten Smeral tehdy pomoct? Když ho zavřeli komunisti? On asi ne, on tak se pro nikoho nikdy neangažoval. On se neangažoval ani pro mě, která mu de facto zachránila život. Takže vy jste se s nima znala dobře, jo? Kosovsko. No to právě tam se všichni sešli potom. A měli jsme ohromnej večer. A taky jsem s nima vždycky byla velká kamarádka. A dokonce, když jsem někdy vystupovala v takovém kabaretu v Lucerně, při nějakém večírku jsem musela účinkovat třeba při filmu Impress nebo tak, tak mě Flora napsala ohromně vtipný monolog. Ten doktor, jo? Ten doktor, jo. On jim psal texty. Káš psal texty a Procházka. Káš byl taky doktor, jo? Taky byl doktor, jo. A co to bylo za lidi vlastně? Oni byli ochotníci, ale oni byli úžasně profesionální. No já vím. A oni měli hezký písničky. A oni to byli teda sami intelektuální. Já jsem s nima hrál, jo. Sami profesionální, buď to doktoři nebo advokáti. A profesionálové. A oni taky se mnou vystupovali v jednom jiném filmu, to tady ani nemáte. Kterým? Z Českých mlýnů. A ten byl, jo, je to tady, to je až jo. 40. Aha. Tak to řekněte, co tam? No, to bylo, kde jsem hrála de facto kabaretní zpěvačku, jo, Mařenku Cíglerovou. A tam jsem zpívala nějakou písničku, takovou starou, kterou když si zpívala Cíglerka. A s těma holkama jsem tam tancovala kankán. A to ano, byla sranda. Ano, chodí k nám každý den život si osladit kankánem, že? Je to bylo ono? No, myslím, že jo. Jo, si nepamatuju. A tam oni si jezdili na kolech, že jo? Jo, no to okolo nich nějak to bylo udělané. No jo. A jenom jsme tam měli každé nějaký číslo, to si pamatuju. Byl tam ještě Jiří Štajmar a Kruci, ono to bylo ve verších, jak jednou jo. Zastupoval na Národním divadle někoho na poslední chvíli, někdo se nedostavil. A byl to nějaký, já nevím, jestli to byl Shakespeare nebo Schiller, prostě to bylo ve verších, jo. A on to všecko vypovídal s napovědou bez veršů. A dostal k němu potom po představení, přišel a pohal, pane Štajmar, co jste to udělal? Vždyť to byste to úplně zničil, vy jste měl mluvit verše a vy jste to říkal v próze. A ten Štajmar na to řekl, a Kruci, ono to bylo ve verších. Tak ten tam taky hrával, jenomže on Štajmar později, což se nějak vůbec divadelnímu umění nevěnoval, taky ho to nebavilo hrát, protože on měl tu hospodu v Černošicích a tam pořád vyvářel. A měl tam, taky tam střílel brabce a servíroval jeho stůl. A teď ho byl přeci na Národním divadle. No, Národním angažované. A už ho to nebavilo. Jeho to bavilo ze začátku, když hrával ty mladý milence, když hrával, už měl velkou slávu s tou Andulou Sedláčkovou. A potom nějak ho to přestalo úplně bavit. Měli tu hospodu a on trávil většinu času v těch Černošicích. A jsem tam si zavrzl ve filmu, aby si ještě doplnil ten honorář, ale jinak to nebavilo. A ta Jiřina Štajmarová, to byla jeho dcera? To byla dcera z prvního manželství, kdy byl ženatý s tou Anny Štajmarovou, která byla populární subreta kdysi. Českých mlýnů. Jo. A Plachta tam hrál. A spousta takových širokých subret, co měli čísla, že jo. A mě tam napsali tu scénu. Kocorkovsky mě tam napsali tu scénu od Mařenky Cíglerovi. Bajka jelaj, a kde je Bajka jelaj, že jo. Zpívala. Nevím. To jsem zpívala sama. Ano, to byla ta vaše písnička. Bajka jelaj, Kocorkovsky. No, a to byla velká sranda. To opravdu, co jsme se ohromně bavili všichni. Kdo to režíroval? Miroslav Cikán, jo. No s tím byla vždycky velká sranda, především on se vždycky ozral a přišel někdy až poledne dva ty lidi, jak toho hledali a konečně ho někde našli v nějakém baru pod stolem a vzali ho, nakrmili ho kafem a on přišel režírovat. A on taky dělal tohle to furt. Furt popotahoval, protože šňupal. A pacientka doktora Hegla? To dělal taky Hlávra. Půjmanovou jste se neviděla. Ale to jsem, no Půjmanová přišla do ateliéru. Jo. Jo, a viděla jsem se s ní, ale nemám na ní žádné vzpomínky. Ale to jsem vám říkala, jak se o to někdo jiný ucházel a Vávra prosadil mě, že? Jo, ano, to dělá Vávra. Jo, ono se o to neucházela, ale chtěli nejdříve tu Matulovou, jo, že byla ve Floru, pod Janě Kosinovi. No a Vávra řekne, to bude dělat hodinu. Já myslím, že jsem v tom nebyla dobrá.
prostě jsem na to nějakým způsobem stačila. Že mi to neleželo, nebo co, nebyla jsem v tom důvodě. V některých scénách, ale neměla jsem dobrý pocit, když jsem ten film potom viděla. Tak jsem si nemyslela o sobě moc. Já jsem si vůbec málo o sobě myslela. Když jsme si něco předváděli v projekci předešlýho dne, tak jsem vždycky protestovala, no tohle ty se nemůžeš pustit, tady jsem trapná. Oni říkali, ty se na to koukáš jinak, ty nemáš oči publika. Já jsem mockrát protestovala, říkala, nemohli jsme tohle dělat ještě jednou. No a z nedostatku peněz, z nedostatku času, že to už potom nepředělali. Když jsem se viděla, tak jsem se mohla kritizovat a mohla jsem si říct, tak tohle budu dělat celé jinak. A nikdy se to nepředělalo. Jako na západě, když se herečka hvězda protestuje, tak to všechno udělají znovu. Že mají na to prachy, že? Teď v Československu na to taky mají prachy, poněvadž to neplatí žádný soukromý. Hotel Modrá hvězda. Tam jsem hrála druhou roli. To hrála Natasha. Kdo to režíroval? To dělal Frič. Víš zase, jo. No, tak mě tam zase musel někdo dosadit kvůli kasovnímu úspěchu. Protože Frič by mě osobně sám už byl nikdy neangažoval. A jsem hrála zase takovou bohatou úspěšnou. Konec konců ten film patřil Nataše, tak to měla velký úspěch. A já v tom ano, hrála hlavní roli. Jo. A hrála v tom nový? Ano. Jo. No, já jsem hrála tu druhou ženskou a to už mě na tom nezáleželo, protože už mě lidi znali, co dovedu. A byla jsem tak populární, že až bylo moje jméno na tom programu, tak se tam stejně šlo, když jsem hrála malou roli. A to už mě to nevadilo, to už jsem opravdu šla jenom za prchama. A teď konečně jsme u toho nočního motýla. No jo, no to bylo. To jsem byla pitomá, že jsem furt chtěla hrát hlavní roli a trvala jsem na tom. To mě museli právě velkými penězma. To mě něco tajně podstrčil Havel, abych tu roli hrála a pak na to ještě nakonec mě dal ten 100 000 honorář. A já jsem byla sama proti sobě, poněvadž ta Kiki, to byla role na mě jak ušitá. To, ty dva kluci napsali pro mě, ten Krška a Čáp. A v tom jsem měla senzační úspěch. Já jsem se neobjevila snad až ve druhý. První třetina byla beze mě. A to bylo strašně nudné. A pak jsem se objevila já a Líze zašali řechtat. A za to jsem dostala tu státní cenu 42. roce. A to jsem si ale ovšem většina svých monologů přepracovala, nebo jsem si je napsala úplně sama. A když jsem konečně svolila tu Kiki hrát, tak jsem se nakonec do toho, do ty postavy zamilovala a udělala jsem s ním opravdu moc fajn postavu. Jsem si to ještě nechala předvíct, jsem přijela v Koválce do Prahy a moc jsem se bavila. Zajímavý, jak jsem se na sebe koukala. Když jsem se potom viděla po tolika letech ve filmu a jsem si říkala, herko, to byla hezká holka. Vůbec jsem si neříkala, to jsem já. To byla hezká holka, co tady běhá po tom pláti. No, to se jo, vůbec se jako mě nenapadlo, že to jsem já. Jsem si na to koukala tak, s takovým odstupem let a říkala jsem si, no, já jsem byla dobrá. A tam hrála teda Hana Vítová, jo, hlavní? Tam hrála tu hlavní roli, takovou tu Unilou, jo. Co přišla do neštěstí. O ty byste měla něco říct, pak to byla taky přeci vaše přítelkyně. Jo. No ona byla víc, tím, že byla žena od toho, od Rádla, bydleli jsme v jednom domě,
Brán byl můj velký přítel a ona tím se stala mojí přítelkyní. Já jsem dokonce byla kmotrou té holce, co se potom za sebe vraždila. Kvůli Šlitrovi. Kvůli Šlitrovi, on za to nemohl. Ona prostě skočila z okna, ona se úplně poblouzněna. To byla normální. To byla jediná dcera, jo? Jediná dcera. A s Hankou jsme se ohromně snášeli, my jsme dokonce hráli čtyručně na klavír spolu. Yeah. Ona byla velice dobrá pianistka. A furt jsme se navštěvovali to, když jako náhodou jsme obě nefilmovali, tak to se sedělo buď to dole na kafe nebo nahoře u mě. A vždycky, když jsem měla nějakou party, to jsem řekla všem lidem v baráku, bude velký rámus, tak kdykoliv je tady party a nemůžete spát, tak přijďte ke mně. Tak oni chodili na každou party, co jsem měla a bylo jich moc. To všechno promyslelo, ty statisíce, co jsem viděla. No ty peníze prostě, to jsem si myslela, to bude furt, co budu šetřit. Taky jsem si nikdy nic nenašetřil. Já jsem naopak, já jsem měla vždycky od Havla, jsem dostávala foršus, poněč už jsem byla zase úplně černá. No ono, to není nakonec škoda, poněvadž tyhle peníze stejně po válce. No, po válce vůbec nic neznamená. A Hana Vítová s tím rádlem byla vdaná až někdy do toho, až po válce pořád? No po válce pořád, snad. Já nevím, kdy se rozhodli, ale prostě. Takže ona po válce taky měla potíže, že jo? Ona měla potíže. Ale ona zavřená nebyla? Ne, vůbec ne. No on nikdo nebyl zavřený. No ani to tam nedovyšetřovali takhle. Ne, jenom musela přestrhnout. A oni nevyloučili z toho svazu doživotně, jako vyloučili mě. No, ona jsem byla jediná ze ženské, kterou vyloučili doživotně. Jo. Jo. Ani Bárovou, ne? No. Poněvadž on, já vím, že Vítová pak hrála už v tom filmu Pytláková schovanka, že jo, z novin. Což bylo už někdy tak v roce 1949, nebo dřív, nebo ne. No, ona nic neudělala. Za celou válku byla vdaná s Rádlem. No, a když se musela nějak setkat s Němci, tak on byl vždycky u toho. No, ona jedně, že hrála v nějakých německým filmu, jmenovala se Hanna Witt. Hanna Witt, ano. Jo. Ale ona se nikdy s nějakým Němcem nevyspala, nebo vůbec společensky neabtebovala. Jenomže udělala to německé film. A jaký to bylo to natáčení toho nočního motiva, to je přeci velkofilm, jo? Jo, no, na tom se nešetřilo. Hrozně nákladný. Havel to všechno financoval a chodil pořád do ateliéru. A všichni se ohromně bavili, po každém výstupu vždycky byla úplná vřava. Technikáři se smáli a kameraman se pohybal smíky. Že on to fakticky bylo ohromně vtipný, co já jsem si napsala. No. A tak jsem si to napsala, že mi to šlo do huby, víte? Jo. Že? No to je ideální. Bylo takovým nespisovnou češtinou, tak jak mluvím teď. A ono se to ohromně líbilo. A tady koukám, jste hrála ještě jednou Fričovi. Těžký život bylo druhé. No jo, to byl ten s Korbenářem a s Peškem. Jo, to byla taková jo. Jako detektivka, že jo. A v kterém roce to bylo? 41. 31. Tam hrál taky Fanda Mrázek. No potom vám musím říct jednu úžasnou historiku, to je dlouho předtím. Jsme byli všichni pozvaní. A to jsem poprvé de facto viděla starého Masaryka, jenom jsme si potřásli rukou, ale nemluvil se mnou. A všichni jsme byli pozvaní, tak z každého oboru někdo byl pozvaný do Lány. A bylo nás tam strašně moc. A Alice Masaryková byla úplně zoufalá, poněvadž si každý přivedl taky svoji manželku a ona s tím nepočítala, když to pořádala na ten čaj odpoledne v Lánech. Takže nakonec se tam objevilo dvakrát tolik lidí, než ona čekala a tak tam běhala chudáka, říkala, Ježišmarja, kam si všichni sedne, tedy to je strašný, než tatínek přijde, tak musíte všichni sedět a pak vstát, že? A Fanda Mrázek povídá, ale milostivá paní, nedělají si starosti. Dámy si sednou a páni zůstanou stopořeny. No, on byl teda takový lidový člověk. Lidový. No, velká huba, on velkou hůbu zprostou. A taky byl na jevišti, to byl samý dvojsmysl, co on hrál v ty smíchovské aréně. Já jsem ho viděl na Vtyláčku. V Vtyláčku vlastně, ne, v aréně.
Styláč. Myslím, že za války dokonce. To bylo, to se to jmenovalo Na zelený louce, že? No jo, na ty louce zelený. No, na ty louce zelený. Velký šlák. Tam hrála Vlasta Hrubá, ta Hankovcová. A Joška Koldovská, myslím. Jo. Tady hrál teda taky Pešek, jo. No Pešek a Korbelář a já jsme měli hlavní roli. To byla detektivka. Docela slušně udělaná, nic zvláštního, ale docela slušně to bylo udělané. No taková typicky Fričovská režie detektivka. Dobře technicky udělaná. A to se mnou Frič sice mluvil, ale jenom to, co bylo nutné. Další film Okouzlená. Tak tam hrál Heger. Toho, co svede Natašu. My jsme byli jako, obě jsme byli manekinky a sdíleli jsme jeden byt. A byli jsme jako, to se těžilo z toho našeho přátelství, že jsme byli tak sehraný a že jsme se opravdu milovali přátelsky. Tak já jsem hrála její přítelkyni. Ona hrála hlavní roli, tu Okouzlenou, která byla nevinná holka a ten Heger ji svet a ona s ním měla dítě. A tam jsem měla taky ohromný úspěch, protože jsem taky si z toho všeho dělala srandu a tam tenkrát Vávra se na mě rozkřík, abych přestala si dělat srandu, poněvadž on to bral hrozně, všecko seriózně. A to vždycky s Natašou a s Hegerem si sedli dohromady a teď na tom študovali a hledali problémy. On to žádný problém nebyl. To byla přece nějaká limonáda, ne? No byla to limonáda, úplná. A Glázerová tam hrála takovou tu slečnu, co si nakonec Heger veme a na tu Natašu se vykašle. A nechá jí s dítětem. A to, že jsem měla jeden výstup, když jsem přišla s tím kočárkem, s tím dítětem z ulice jako tetička a vidím tam ve dveřích to Hegra stojí s Natašou, když se na ní přijde podívat. A jenom jsem řekla, a koukej, tatíček, a teď vůbec všecko to byla ohromná bouře smíchu a to musel tenkrát Vávra udělat na stříhat schválně takovou pauzu, aby ten smích, do toho ještě naposled, po premiéře, aby ten smích vyzněl a aby se mohlo mluvit. Nepřehlasil další díl, tak je Vávra z toho všeho, co jako říká, to vypadá jako to je suchar dost, jo. Ohromnej suchar. On to bral všechno tak, protože on byl teoretik a bral to všechno strašně vážně, ovšem se strašně debatovalo a strašně se přemýšlelo. No to bylo taková metoda, že? Co on dělal. A Heger by to byl tehdy jaksi na prahu své kariéry, jo? No on byl na vrcholu své kariéry. Jo, on si udělal jako filmový herec. Jako filmový herec, teda. A jaký to byl člověk? No, veslenej, nemastný, on bývá učitelem, když si na Moravě. Jo. A když jsme mu pan učitel říkali. A vůbec neměl žádný smysl pro humor. Velká přehrada. Tak to režíroval Holman. A první obsazení byla Glázerová a Golová. A Holman se s ní natočil pár scén a ona se mu na to vůbec nelíbila. Taky propustili, zaplatili a angažovali mě na tu roli. A to byla dobrá role. To už jsem tenkrát hrála v Uránii, myslím. To bylo v 41. To jsem hrála 42. Ta premiéra byla v 42. Jo, ale v 41. to točilo a to už jsem hrála v Uránii a už jsem byla taková accomplished actress. A tehdy jsem chodila s Vejraškou a on tam hrál hlavní roli. Který se nakonec rozhodne, je se mnou zasnoubený a rozhodne se pro tu chudou učitelku. Jo, kterou hrála ta Nataška. A to byla dobrá role. Úplně stejně velká jako Vejrašková, jako Nataša, na to jsme si tak rozdělili. Jaké? A ono to mělo úžasně takové už sociální zaměření. No mělo, to je tady píšlo. Jaký byl režisér ten Holman? Já jsem Pepika Holmana znala z Titátu Rundy, snad od doby Háze. A já jsem mu moc nevěřila, on byl takovej, měl dva ksifty. A moc jsem mu jako režisérovi nevěřila, ale ono mě to nevadilo, poněvadž
On byl docela dobrý technicky. On nebyl žádný zázrak. Ale... A měl docela dobrý smysl pro humor. Ale on nebyl genius. Nikdy to, jako řekněme, Vávra taky nebyl genius, ale přesto Vávra udělal velké věci v tom českém filmu. Ale Holman byl dobrý technikář. On tomu rozuměl. On se to učil furt. A je to pravda, že on teda, aby se očistil teda z jakýchsi hříchů, který neznám. No to se vykládalo po Praze, já jsem přitom nebyla. Ale vykládalo se, že už Rusové přišli do Československa, že on odjel do těch Košic a tam vítal prezidenta Beneše a celý ten jeho příjezd do Prahy fotografoval, filmoval. A to se o něm říkalo, že přijel na lokomotivně s Benešem. A dělali jsme si z něho srandu. Ale on v tom uměl chodit. Můžem povádat, to už myslím nenatáčený. Ne, protože on dělal ten německý film a dělal, myslím, dva dokonce. No, jaký to? To ne. A který z těch českých režisérů dělal německý film? Já vám nevím, jestli Fritsch, já myslím, že Fritsch taky dělal nějaké. No, já jsem v nějaké bibliografii našel, že Fritsch dělal dva německý filmy. Přičem byl takový anti-Němec, jo? No, oni ho ovšem donutili, že? No. Když to my jsme to dělali s naší volné vůle. No, pravdě. A jestli, že Vávra někdy něco udělal s Němcema, jako dělal ty zkoušky pro ně, tak to taky dělal z donucení, taky nikdy ne z dobrý vůle. My jsme byli ty, co jsme se do toho hrnuli. No. V úvozovkách. A pak další film byl Šťastnou cestu. No to byl předposlední film, který jsem vlastně druhý odzadu. A to bylo, sice se říkalo, sice bylo všude napsáno Jarmila Horáková, myslím, Jarmila, ne? Jo, ano. Se to napsala, ale to jsme všichni věděli, že ta myšlenka, že to všechno přišlo od Nezmela. Jo, to uděláte. No. A ona, ta Horáková, nebo ta Nezmela, už nevím kdo, to napsali na mě, to roli, která byla opravdu báječná. On jsem měla velký úspěch. A v tom byl Kohout výtečný, který do té doby pořád byl trošku divadelně, ale v tom byl opravdu moc dobrý. Ten hrál mýho partnera. No, ono v tom byl každý, ona v tom byla Štěpničková, Korbelář, Vítová, Vejraška, já a Kohout. Jenom já jsem byla jmenována na prvním místě, poněž jsem byla ta největší hvězda. Yeah. A ta Nataša Golová a nevím, kdo byl její partner a Jana Dítětová jako učenice. A to byl opravdu dobrý film. A tam jsem měla ohromnou scénu, ve které mě pak viděli ty Angličané, když přijeli po válce a chtěli mě okamžitě pro tu roli pro tu vévodkyni z Hanovru, kterou mě všem kopecky zarazil. Protože mě nepustila jim, že když se ho ptali, aby mě dal povolení, což jsem potřebovala od ministerstva kultury, abych dostala pas, tak jim řekne, ona tady zůstane, ona tady má práce dost. A teďka poslední film, který jste tady natáčela, Československu, byla Sobota. Jo, to dělala Wasserman. Ano. A v tom zase byla Štěpničková, Vítová a já a Oldřich Nový. Hrál toho manžela, který měl tolik milenec a vždycky v sobotu byl. Já jsem hrála jeho ženu. Ano. Vždycky v sobotu šel za tou milenku. Jo. A to jsem byla ve vysokém stupni těhotenství. A taky na těch fotografiích vidíte, jak jsem byla taková okrouhlá jak měsíc a taková spokojená. Ale potom jsem dělala malý Stuartům, ne? To mě právě ředitelství a tím, že dokonce i Jarnek se přikláněl k tomu. Hlavně oba šéfové, Stálce a Plachy, chtěli, abych já hrála Alžbětu a Burešová bude hrát Marie Stuartovou. Protože říkali, nebuď blázen, to je přece lepší role ta Alžběta. Vůbec ta Stuartová je nesympatická. A ne protože, pro ty všechny pletichy, že? Pro ty všechny mužský, co měl. Jak to bylo od Schillera napsané. A já jsem chtěla tu Stuartovnu hrát, protože já jsem ji viděla hrát ve Vídni a mně se ta role lepší líbila. Že Alžběta byla dost samá politika.
Ale no nakonec jsem tu Stuartovnu si prosadila a hrála jsem tu s paní Iblovou. Paní Iblová byla úžasně oblíbená, nemyslím u publika, ale měla takový kredit u kritiky. No pojď, ta role to vždycky vyhraje, tak ona pochopitelně taky to vyhrála, přestože měla šílenou manýru a že to byla vlastně taková stará, jak se říká v Anglii, hem. A to už se to tak nějak přiklánilo všecko ke konci, já jsem taky byla v jiném stavu, už během Stuartovny. No a pak se zavřeli divadla a bylo konec veškeré slávy. Jo, a pak byla ta, jo, to už to definitivně. To už bylo definitivně, se zavřeli divadla všude, i v Německu. Ne, že by nás potrestali, ale to se zavřeli prostě divadla. Poněvadž se to prosrávalo na konec. No. Čili to bylo vaše poslední role v Československu, Marie Stuartovna. No. Tady jsme teda u té Hlídy Bárovi. A tam vy jste ji dobře znala, že jo? Dobře, byly velký přítelky. Tak řekněte o ní něco, tak bez ohledu na tenhle film vůbec, jak jste se známě vůbec. No já jsem ji znala od Háze, když s ním dělala první film. A musel ty matce slíbit, že Lidušku si nenamluví, poněvadž Liduška je nevinná. Liduška dávno nevinná nebyla. Poněvadž si každý producent s ní vrznul. Protože stávala ze začátku role. Ale její matka náhodou mě měla hrozně ráda, vždycky mě dávala lidi za vzor a říkala, no vidíš, ta dítinka, jak mi všichni říkali, ona umí všecko a ty neumíš nic, jsi takový nemehlo. A ta matka ji pořád do všeho strkala, ta nakonec taky zaměnila tak její takovou ohromnou stížárost, tady do všeho hnala. A nakonec taky to zkoušela se Zorkou, ale Zorka se nedala. Ale Lída byla hodná holka. Ona toho moc v hlavě neměla, ale byla hodná holka. Ona potom samozřejmě těma událostima všema ona se značně změnila, znamená, když přišla potom definitivně z Německa, protože ji okamžitě vlastně vyrazili a byla to velká aféra. A ona hrozně zatrpkla. Ona do Německa jela filmovat původně? No, ona jela původně filmovat první film s tím Gustavem Fröhlichem, tu Barcarolu. A protože byla opravdu byla překrásná, jak si to aspoň podle všech lidí, ale hlavně podle Gebuse, že byla nejkrásnější žena v Evropě. On o ní říkal. A ona skutečně byla ohromně fotogenická. A měla takovou figuru, že když ona měla dost tlustý boky, ale ona hrála většinou v takových kostýmech, kde měla úžasně štíhlej pas, malý prsa, hezký ramena, a ten ksiv s těma vlasama byl moc hezký. A takový souměrný. A ona nakonec, když přijala do Německa, tak hrozně zatrpkla. Už byla taková jako zkažená. Ale jinak to byla hrozně hodná. A jak jste se dozvěděla, že ona chodí k Goebbelsem? No ona mi to sama řekla. Já jsem jednou vezla na Barandov Lozen a ona řekla, prosím tě zastav, já se tě musím s něčím svěřit, ona je to strašný. Kdyby to někdo věděl, tak mě budou hrozně nadávat, ale já za to nemůžu, já ho hrozně miluju. A tak jsem ji svěřila s tím, že chodí s tím Goebbelsem a tenkrát ona si měla toho Fröhlicha vzít, protože spolu chodili po Barcaloře, ale tak se zamilovala do Goebbelse, on za ní začal chodit. A myslím, že mu ten Fröhlich dal facku. On nějak strašně urazil, protože ho načas vyřadili z filmu, dokonce musel na vojnu nějak. A ona se potom s tím Fröhlichem úplně rozešla. Ona se říkala, že si ho vzala, ale to nebylo pravda. My se nikdy nevzali. Ona se s ním rozešla a pokračovala s Goebbelsem. A opravdu hrozně milovala. Já jsem se jí jako takový prostý duši nedívala, protože on jí musel ohromně posilňovat. Jako chytrý člověk. No co jste jí řekla, když vám se svěřila? Já jsem řekla, co to kopitu, to ti nevadí. A ona říkala, no to vůbec to nemá. Nemá žádnou cenu, to vůbec to tam mluvit. Já ho miluji pro to, co taky on je, to kopitu. To. Já myslím, že dokonce říkala, že to kopitu nikdy neviděla. To byla moje první poznávka, moje první reakce. Ale to jsem tady dá ještě kamarádina s Házem a tomu jsem to řekla a ono to nějak Házovi vůbec nevadilo. A nikomu jsme to neřekli a on se klidně dál s Lídou stýkal, asi dávali si společně v úcelně, on byl hrozně hodný a vůbec mu to nevadilo. Prostě jsme byli kamarádky, ona mě řekla, ty kdyby si jednou dělala sjezd všech svých milenců, tak by si musela najmout velký sál Lucerny. Já jsem říkala, Liduško, tvoji milenci, kdyby se měli sejít, tak si musíš najmout stadium na Strahově. A jak ona to přijala? No, co, smála se, že? My jsme nikdy nebyli nepřítelkyně, tak jako jsme byli nepřítelkyně
aspoň já nebyla. S tou Štěpničkou, kdy to bylo úplně, ona byla úplně takový zjevný nepřítel. Ale my jsme vždycky s Natašou, jsem byla výtečná přítelkyně, se všema možnýma holkama taky. A s tou Lidou taky. Ale ostatní ženský nebyly zjevný nepřátelé. To byly, ty si třeba podloudně nějakým způsobem snažili mě uškodit, ale ta Štěpničková ta to vůbec neskrývala. Čili vy jste to vlastně ze všech těch herců a hereček odnesla, snad kromě Lidy Bárovi? No ne, já jsem to odnesla daleko víc, než protože než Lída, protože ona tam byla už dlouho po revoluci, když už byly ústavní soudy. Ono se tak špatně nevedlo. Kde ona byla po válce? No po válce ona odjela, ona před válkou de facto, než se to, když Němci odjížděli, co filmovali na Barandově, tak odjížděli rychle pryč a on ji vzal Hans Albers sebou někam na nějaký, někde v Německu bylo nějaký jezero a tam všichni oni žili potom, než se Řecko ustavilo. A on ji vzal s sebou, ne jako milenku, ale vzal si tak, kde jsou si to sebou. Ona si tam potom namluvila nějakého amerického důstojníka, který si chtěl vzít a když zažádal o to povolení, že smí vzít, my se museli nějakým způsobem vždycky ptát toho vůdčího důstojníka a on řekl, tak my musíme ho nejdříve prověřit, pak si ji můžete vzít. A oni prověřili a ukázalo se, že to byla ta, co chodila s Gabisem. No tak to už byl konec a ona tam byla úplně opuštěná, taky pravděpodobně neměla co žrát, nikdo si ji nevšiml. Tak ona se rozhodla, že pojede do Československa, tak dojela do Plzně a tam se odevzdala, tam se dala těm orgánům policejním, taky hned odvezli na Pankrác, ale to už bylo dávno, když já byla z Pankráce venku. Ona tam seděla 18 měsíců celkem. A taky ji nakonec odsoudili na těch 18 měsíců, ačkoliv oni, ona za války de facto kromě společenského styku nic už neudělala. Ona s tím, kdo jsem chodila před válkou, kde ještě Němci nebyli v Československu. Takže to se proti ní jaksi nemohlo v Československu mít, jenom v Německu. A ona potom dostala přesně to, co si odseděla. Takže nemohla taky nikoho žádat. To byl taky ten malý reprezent. Ona pak utekla s tím Kopeckým, který byl syn toho velkého loutkáře. On se říkal, že je to příbuzný Kopeckýho a on to nějak prohlásil, že to synovec. Já pak prohlásil, že to není pravda, myslím, že skutečně nebyl. Byl jenom to jméno. Že Kopecký pocházel z Kosmanosu. To byla vesnice asi jednu nebo dvě míle od Mladé Boleslavy a on študoval s mým bratrem. Ten je loutkář. Ne, starý kopecký ministr. A možná, protože měl na mě taky takový stek, že jsem byla jenom dva kilometry. Vlastně to bylo od toho města, možná, že neměl taky mýho bratra rád na studiích nebo něco. Ne? A byl úplně nevěděl. Přestože se smál v filmu, se ohromně bavil, když je viděl, když se předváděl. No, známe, že jsi předváděl filmy. Ty všechny zavánky, co byly dělány, a hodně se bavili. Ale on prostě si ji namluvil a vzali se. A nějaký čas zůstali v Československu. A on si potom udělal nějaký hodně styky s... Nevím, jestli to byla Argentinská, nebo co to bylo za vládu, nebo konzulát, nebo vyslanectví. A oni mu dali penášku, že může vodit do Jižní Ameriky, ale vše musí se tam dostat bez jejich pomoci. Tak oni utíkali a někde na bratislavské hranici někdo zastavil nějaký budu to byl voják, nebo nějaký celník. Jako zastavili Štěpničkovu, jo. No a on ho musel zabít, aby se dostali. On měl revolver a tak toho chlapa zastřelil. To měl Lída sama vyklonila. A ten Kopecký nakonec východně to taky potvrdil. No Lída z toho měla šílenou hrůzu, ale on se s tím chlubil. Ten Kopecký. Jo. A nevíte, co s ním se stalo? Oni se pak rozešli, jo? Oni se pak rozešli, ona si nemluvila toho chlapa v Salzburku, toho doktora, gynekologa, to byl takový Steinbach. Salzburku a ten ji vydržoval celou dobu, když se jí špatně dařilo, ale nemohl si ji vzít, poněvadž byl
že na té snadbě katolík nemusel rozvíc. A myslím, že teď nakonec, nějak jsem slyšela, že mu ta žena umřela, že on si ji nakonec zval. A on celou dobu podporoval. Možná taky, že to byl bývalý, ale se stále, že jí pomáhal. A kdy jste se seznámila s Natašou Golalovou? S Natašou, to jsem ještě vůbec nebyla herečka. Nějak jsem chodila s nějakým Jirkou Gregrem, co měli tiskárnu v Praze a on tam jednou udělal večírek. To jsem ještě jen tak dojížděla do Prahy a seznámila jsem se. Jo, do lyžařského závodního klubu. Jsem všechny ty kluky bohatý znala z lyžařského závodního klubu, protože jsem byla výtečná slalomistka. A my jsme jezdili na ten Lenzenberg, lyžaři, a já jsem tam skutečně taky vyhrávala ceny. Za to, já nevím, to si to, vy jste asi moc mladý tenkrát byl na to, abyste si pamatoval Běru Friedlandrovou a tu Kozákovou, která byla výtečná slalomistka, já byla vždycky na druhém místě. A na ty srandy, na ty všechny večírky jsem jezdila do Prahy vlakem do toho lyžařského závodního klubu, kde jsem byla členka. A tak jsem se seznámila s nějakým Jirkou Gregrem, který byl synem z té tiskárny Gregrovi. Ten jeho bratr, architekt Greger, byl popravený za války. On dělal interiéry a taky Milošovi Havlovi navrhnul celou vilu na Barandově. A oni ho popravili, on byl něčím zamíchaný v podzemním hnutí. No a ten Jirka Greger, ten si tam pozval jednou všechny možný mladý lidi a mezi nimi byl Ivan Hodač a jeho sestra Nataša Golová, která tehdy hrála v Olomouci. To už byla herečka tady. To hostovala, ne hostovala, už byla angažovaná v Olomouci jako normální repertoární herečka. A jezdila do Prahy jenom na prázdniny. To byly nějak zrovna prázdniny. A to já jsem nevěděla ještě vůbec, že se ze mě herečka stane. A tak se pamatuju, že Nataška byla hrozně taková milá a tak se ke mně nechovala, jako by byla herečka, že byla taková strašně... No, milá holka to byla. No a pak jsme se po dlouhý době zase spřátelili. A byli jsme několik roků takový úplně nerozluční přítelkyně, až mě přebrala toho Němce. Toho doktora Zujena z Ostravy, co měl po válce tu židovskou babičku najednou. Ale on byl fajn, on skutečně pomáhal mnoha Čechům, protože měl k tomu příležitost. A to vás jako rozkmotřilo? No, já jsem odjela do Berlína. To byla taky hrozná legrace, protože mě vyprovázelo na nádraží spousta lidí a režiséři a herci a tak Miloš Havel a ten produční šéf z toho z Lucerny, ten Broš a nějaký jiný Bureš se jmenoval, šéf produkce. A taky mezi jinýma tam byl ten docent Kliment, který byl Háchův sekretář. A prohlásil, tak jsme ztratili dvě hvězdy. Jedna odjíždí do Berlína a druhá pukla vsteky v Praze. A to měla být jako Lída Bárová. No a s tou, když jsem odjela do Berlína, tak Miloš zase zval Natašu. A ten Zen tam pořád k tomu Milošovi chodil. No tam se samozřejmě si nějak ozrali, zčuchli se a začali spolu chodit. A když jsem přijela tenkrát na státní cenu do Prahy, tak ke mně přišla ta Bibina Hankovcová. To byla taková švadlena, která nás šatila, tak mimo jiný chodila s Benešem po mně. A hrozně se rozbrečela. Přišla za mnou do bytu, hrozně se rozbrečela a řekla, já ti to musím říct. Ona ti z Nataše přebrala toho Zenla. A ona se snad rozbrečela hlavně kvůli tomu, že najednou Nataše byla taky natřena. Víte, že prostě se... Tím, že zašla chodit s Němcem. A ona snad měla tu Natašu radši než mě, ale vyklopila mi to, protože si myslela, že tomu udělám konec, a že ta Nataša se z toho dostane. No a já jsem s Natašou přestala okamžitě mluvit, po té doby jsme se neviděli, až když Tůme umřel. Až vám přišla na pohřeb? Ne, to na pohřeb ne, ale když jsem se zhroutila, tak mě přišla ošetřovat, protože tenkrát přišla první Ljuba. Ale když se to dozvěděl starý Vidra, tak si ji zavolal a řekl, že nesmí ke mně chodit. Ačkoliv jsem Ljubě ohromně pomáhal za války. Ale řekli prostě, že se to ví, že u mě spí a že to nesmí dělat, poněvadž bude natřená, tak
tak líba telefonovala tež. A takže přišla, spala u mě do sebe, abych měla někoho. A to ještě chodila s tím Zénem? No jo, ona s ním chodila dlouho. A ona pak ale taky? Ale ona s ním chodila vlastně dlouho a potom nějaký to Konstantin, který byl komunista, ten režisér, i to nějak vymluvil a ona došla chodit s ním. A ona přesto taky měla potom potíže, že jo? No ona měla potíže, ale všecko se jí odpustilo, poněvadž šla za 5 minut 12 do toho Terezína. A tam si uhnala týfus, poněvadž ošetřovala právě toho francouzského rumunského žida, toho básníka. Jo, to nebyl Cero. Tristan Cera. Ne. Na něj sice nespomněla, ale Tristan Cera to nebyl, on to byl někdo jiný. A tím se jí to všecko smazalo, protože... No já jsem zase si řekla, když mě Ivan Horáček, který to všechno organizoval s tou Natašou a mnoha jiných takových holek, který byli nadšený, tam volili ošetřovat. A ten Ivan Horáček ke mně přišel a říkal mi, holka, seber se, a tam taky. Nataša už je tam. A to řekla, teď za 5 minut 12 něco chtít smazat, to bych se musela sama před sebou stydět. Ani tam jsem nešla, ne, že bych se bála, že byste to někdo nevěděl. Ale fakticky mě to bylo tak odporný se chtít nějakým takovým způsobem ospravedlnit, protože já jsem si nakonec řekla, no, že to je úplně snadný zjistit, že jsem s tím Frankem nechodila. Protože to prostě to neexistovalo, že? A myslela jsem, že no tak ten film mě přece musí odpustit. To nebyla žádná závažná politická událost, to byla velice vtipná a úplně nepolitická komedie. Já jsem neměla špatný svědomí. No, Natasha Golová přece taky hrála v německém filmu. Že? No, taky hrála. Oni všichni hrála. No, a kdo tehdy šel do toho Terezína, pamatujete se? To šla nějaká Helga Nováková, která bývala na Národním divadle a potom si vzala toho bohatého kumpelu, to, co měli ty aeroplány dělat. A ta byla hodně natřená ze společenských styků, tak ta tam šla ošetřovat. A já mám fakticky už nevím, kdo. Ale hodně takových holek, kteří tam chodili s Němcem předtím za války. Ale s toho Natašou jste teda byli kamarádky dlouho? No, to jsme byli dlouho kamarádky až do toho 42. roku. Kdy jsem byla v Berlíně, kdy ona svým. Máte nějakou ještě zvláštní vzpomínku na ní, který na byste Natašu. Chtěl něco říct? No, my jsme byli kamarádky takový dlouhý čas a měli jsme se hrozně rádi. No, byli jsme prostě oddaný duše, jedna druhý. A když jsme spolu hráli nebo jezdili na zájezdy s tím Střídavě Oblačno, tak jsme byli jako sestry, taky jsme se začali stejně strojit. Měli jsme udělaný spolu fotografie a vůbec jsme si nějak jí nenapadlo mě závidět a já jsem nezáviděla jí. No a pak jsme si dohazovali nějaký rohu. Ona mě ne, teda já jsem jí dohodila to Eva Tropí hlouposti, což jí vlastně udělala, no, protože to jsem to nemohla dělat. Já jsem nemohla být najednou na Barandově a v hostivařství. A dala jsem přednost tomu kouzelnímu domu. Tam v těch Vystřižcích je takový dotaz, jak byly v Knerový dotazy, jestli je pravda, že Adina Mandlová, Natasha Golová se znepřáteli. A je od toho vaše fotka, teda vás dvou, jak se smějete, je tam psáno, že je to doklad, že jsou to uhlavní přítelkyně. To byla asi nějaká už, myslím, že to byla odezva nějakých drbů, nebo... No to... rád, vždycky si takhle. Jo, takový inside věděl, že to lidi zajímá, že to zajímá čtenáře. Jo. Na tom nemusel být vůbec, to nemohlo, nemuselo mít vůbec žádný podklad. Jo. Proč ona se jmenovala Golová? Ona byla vdaná? Nebo... Ne, její maminka se jmenovala Golová. Že ona si vzala to jméno. Jo. Protože ona se nechtěla jmenovat divadla Hodačová, protože Hodač byl takový národní demokrat a byl poslancem její tatínek. Tak se pamatuju, jak jsme byli jednou na Žních. A starý Hodač špatně viděl a my jsme spolu bydleli v tom zlínském hotele. A starý Hodač přišel Natašu navštívit a místo Nataši jsem tam byla já ve vaně. A on všem tak špatně viděl, že myslel, že je to Nataša. On tak se tak procházel po ty předsídní před tou koupelnou a říkal, tak nás Natačko pozvala paní Baťová.
A já vím, že ona je, on jí voníká, že ona je taková nerozlučná přítelkyně s tou Mandlovou. A myslí, že bychom tam tu Mandlovou mohli vzít, že nám tam neudělá ostudu. Já jsem říkala, pane posranče, samozřejmě, že mě tam můžete vzít. A vstala jsem s Tivany a dědek málem byl raněný mrtvicí. To je hezký, ne? Šli jste tam, jo? Šli jsme tam. Jaký to bylo? To byla paní recepce. Paní Batě, no, byla taková moc rozšafná paní. A byla velká recepce v tom zámku. Jo. Ještě, když jsme mluvili o té Nataše Golové, viděla jste ji pak ještě po válce nějak? Jo. Já jsem přijela 1962, bydlela jsem v Akronu a telefonovala jsem Verichovi, že se chci podívat na nějaký divadla, jestli mě to může zařídit. A Verich mi říkal, moje sekretářka ti to všecko zařídí. A jeho sekretářka byla ta Týlová. Zdenek Týle byl takovej tlustej, vypadal jako mrož. A všude byl komparzem a tak se živil malinkýma roličkama. Protože ho vyhodili z místa nějak, nebo on musel jíst. Prostě neměl žádný místo, tak se živil tím, že byl komparz. A ten Zdenek Týle a ona, ta jeho žena, ta sekretářka Bodvericha, jeden večer udělali mě takový překvapení podívat, když jsme byli se na něco podívat. A řekli, tak půjdeš teď k nám a dáme si tam nějakou večeři. Já tam přijdu. Otevřela jsem dveře a tam seděl Ljuba Hermanová, Nataša Golová, Hana Lítová a ještě nějaký jiný přítelky, něco jsem měla. V jedné řadě a všechny hned mě objímali a brčelo se. A byl velký večírek a ten večír jsem potom vezla Natašu taxíkem domů. A Nataša mě hrozně v tom taxíku brčela, pak jsme se procházeli po nábřeží. A ona říkala, dobře, že jsi udělala, že jsi utekla, jenom se sem nevracej, tady je to strašné. A to už byla vdova, to už ten její muž, ten Konstantin umřel. Aha. A ona měla angažmá nějaký? No, ona byla pořád v tom komorním divadle. Oni tam potom vzali zpátky s tím Konstantinem. Ona po válce nejdříve si musela odčinit tu hrůzu, kterou ona dělala, že se vyspala s tím něco. Tu hroznou, hroznou, tak to hrozný provinění. Tak s tím Konstantinem, protože on si ji vzal, tak on zase musel si očinit ten hřích, že si ji vzal. Tak oba byli někde na jihu, v nějakým jihočeským divadle v Budějovici. A byli tam snad asi 2 roky. Pak je vzali na milost a oba se odstěhovali do Prahy. Yeah. Jenomže ten Konstantin se úplně uchlastal a umřela. Ona byla vdova, když já jsem tam přijela, tak už byla zase pořád v tom komorním. A potom, když jste byla v Praze v 66., tak ještě jste se... Tak jsem pořád viděla, to pořád. Tenkrát byla velká kamarádka se Stelou Zázvorkou. To jsme se dávali denně v kantýně v tom bývalým Verichovým divadle ve Vodičkové ulici, tam byl ten Franta. A ta Blasta, co mě měli tak hrozně rádi, co ona byla garderobírkou v komorním divadle. Franta Soukup a Blasta. Měli tam tu kantinu a my jsme tam chodil každý. Tam chodili herci z jiných divadel. My jsme se dávali s Ornestem a jednou z jeho žen. A všechny herci tam chodili, Homola, Beneš, Nataša, tak Stella Zázvorková. Chodili tam herci z jiných divadel taky. My se viděli velice často, ale už ne tak vůbec ne jako soukromně, vůbec jsme si už, jsme se nekamarádili, ale seděli jsme spolu. Podívejte, že no tak, jak říkáte, tak dobře, tak ten malej Negrep měl trestat činy, který podle kriminálního... Nepodlehali tomu, ale jinak tomu soudu. No to si prostě vymysleli na ty lidi, kteří nebyli stíhaný lidovým soudem a oni pořád ještě chtěli, aby byli potrestaný, tak si vymysleli ten malej dekret. Jo? A potom spadal Burián, já, Talíka, všichni lidi, kteří byli tenkrát propuštěni z pankrátce. Ale kdo je to všechno nekomunisty? Nekomunisty, jo. Ovšem ty lidi, kteří soudili, to byli 3 lidi jenom a to byl, 2 byli organizovaní komunisti a jeden byl... Ty soudce teda. Ty z toho malého dekretu, to se odehrávalo v nějaké škole, tam vůbec nikdo jiný nebyl.
To odehrávalo jako někde v nějaký kanceláři, kam jsem šla už tenkrát se svým právním zástupcem, to nebyl Fricek, ale to byl někdo úplně jiný. A on říkal, no to přece musíte vyhrát, tady se nedá, už nic se vám nemůže dokázat, nic se vám nedokázalo. A tohle to musíte vyhrát. Takže byl strašně zklamaný, když mě odsoudili přes to svědectví toho Zenla, když mě odsoudili na přesně na den a hodinu, co už jsem si odsetila, takže já je nemohla žalovat. A navrch na to jsem ztratila státní občanství a navrch na to jsem dostala asi 25 000 pokuty. No a potom konečně mě to, když už jsem, to mě nechali věc, aniž bych to zaplatila do Anglie. A pak jsem se dozvěděla, že když měl gotová narozenina, byla nějaká amnestie, takže mě těch 25 000 odpustil, no on mě musel odpustit, protože vyhrál. Tím se tam, že jsem byla nedobytá. A co udělali třeba taky takovou Natašu Golovou nebo Hanu? A mě co udělali do života, že nesmím hrát. Toho se potom taky Štědničková chytla, řekla, no tak oni s vás jim odsoudil, že nesmí doživotně už nikdy se objevit na českým jevišti. A teď si někdo pozve a ona je anglická občanka, může si vidět, kdy chce, já jsem tady trpěla, protože jsem utíkala. Ne, říká mě, přece já jsem koukala, jak to vykládá o tom Lávrovi, že trend dělá ty zkoušky, že jo. Já se přece musela stýkat z Němci pořád. No, ona se ani německy neuměla, on prostě zabral nařízení a udělal to, víte. Já myslím, že on nikdy neudělal žádný německý film. No to neudělal. Ale on dělal to zkoušky. Dělal, co? Když dělal německý film. No, když dělal německý. Ale to všecko, já vám něco řeknu, že někdo komunista tak, a je prominent, tak ono se v ním to všecko odpustilo. On se to nakonec si naše rozpustilo tak jenom, že oni měli právě za zlý, že ona byla komunistka skutečná, když chodila s tím vnoučkem. A všichni měli za zlý, že ona, která byla de facto informovaná a která měla ten rozum přes to všecko, že se nakonec nechala jít a vyspala se s Němcem. No, co se tam dělá na ty pankráci, to nemáte ponět. Je taková stařička, chudák, ženská, která byla žena německého duchovního, byla se mnou v ty vězeňské nemocnici. No, oni prostě, protože byli Němci, taky sebrali a vedli je bosí, sebrali jim boty a s těma Němcema je vedli a tloukli je v tom průvodu, až je dostali na pankrác, na štyrku, a pak si štyrky je převezli. A toho jejího muže tak stloukl, že ona na pankráci umřela. Ona to všem nevěděla, ona byla v nemocnici, protože byla jednak stlučená, vakněla, nemohla se ani na nohy postavit. A ta neměla vůbec nic na světě. Ta jenom žila v ty košily, co jí dali ve vězení. A všecko jim sebrali. A to byla taková hrozně zbožná, stará, ubohá paní, která v životě nikomu neublížila, jí muž taky ne, jako duchovní německý. A že byli Němci, tak jo, se na ně ukázalo a odvedli je. A on chudák potom, že ho utloukl skoro, tak tam umřel. A já jsem jí dala, to mě moje služka poslala bačkory, abych měla v čem chodit. A já jsem jí ty bačkory dala. A probudila jsem se v noci a ona klečela před posteli a modlila se za mě, že jsem jim dala ty bačkovi. A ona vždycky, když jsme dostali, protože v té nemocnici byly lepší příděli, když jsme dostali nějaký dobrý, ne dobrý, on to furt byl žvásně, ale řekněme, dostali jsme nějakou větší porci v té nemocnici, vězeňský. Tak ona vždycky říkala, prosím vás, můžu já trošku nechat, abyste tu dali mému mužovi, a on už byl dávno mrtvý. To byl tragický případ. No to už potom, myslím, že nějak. No v té nemocnici nebyli, de facto. Na tom ženském oddělení to byla ta jediná, ta stará babka. A já jsem se tam dostala jenom mstí, že jsem na ty procházce, jak se chodí dokola, jsem modlila. Za ženský, no,
Já vám něco řeknu. Ono, jedna strana byla česká, v té naší cele, kde bylo těch 620 nebo 30 ženských, a ta druhá strana byla německá. A protože já jsem byla v tom podezření, že jsem přijela německou státní příslušnost, což bylo jenom tou změnou toho jména, že se lidi dohadovali. Jo. Tak mě zaplať pámu dali na tu německou stranu, kde ještě byly slušný žensky, které byly, ta byla například žena nějakého, myslím, že jsem měla Taub, ten herec z toho německého divadla. A Taub, ne? Myslím, že to bylo. Prostě žena nějakého německého herce, který utekla, ona tam s dětma zůstala. A ona měla jenom furt strach od děti. Oni ji chytli na ulici, protože neuměla česky. A tam ji zabásli, tak já jsem ležela na tom jednom štruzelku s ní. A s jinýma, že ty byly celkem inteligentní, tam byly jenom proto, že byly Němky, víte? A ta druhá polovina toho vězení, to byly samé domovnice, udavačky a lidi, kteří se tam dostali, protože na ně někdo ukázal, protože skutečně měli máslo na hlavě. Tak jsem byla ráda, že jsem se mezi ten český kšunt nedostala, že jsem se dostala mezi ty slušný německý lidi. A já vám něco řeknu, že kdybych bejvala skutečně, měla nějaký německý příslušenství, tak já bych byla ráda, že by mě byli potom odsunuli. Jenomže já jsem to německý příslušenství neměla, takže mě ani Němci nechtěli. Před válkou, ono se to jmenovalo tribuna, založil to Kafka a byl v tom Hašek a Pepi Kodiček. Tribuna se to jmenovalo, jo? A Pepi Kodiček byl takový opravdu intelektuální žid. A on se trošku odchýlil od toho, když si vzal tu Ila Knína, která dělala podprsenky. S tou se odstěhoval, tu si vzal a odstěhoval se s ní do Anglie a ona ho nějaký čas živila, než on se uchytil v tom mnichovském rádiu. A to byl chlap, který mě trošku pomohl, protože jsem měla hroznou bídu v Anglii, jsem se tam přestěhovala. Já jsem fakticky neměla co žrát, než mě Korda, než mě dal 25 liber týdně za nic. Tak Kodiček mě podporoval tím, že mě dával role v tom mnichovském rozhledce, co on točil na pásy v Anglii. Svobodné Evropě. A já jsem Svobodná Evropa, a kde jsem mu překládal anglické hry, protože on dobře anglicky neuměl, Pepi Kodiček. Tak jsem mu překládal anglické hry, ovšem, že nikdy tam se nesmělo napsat Adina Mandlova, poněž by to bylo poškodilo tu národní věc. A tak když jsem hrála v některou roli, tak nikdy mě nemenovali. Skoro to byla sranda. Já jsem ho znala před válkou, kdy mě nabídl tu malou roli a říkala, že dostanu větší role. A pak jsme úplně ztratili kontakt, tady jsem se přistěhovala do Anglie po válce. Tak jsem ho potkala, to jsem tehdy nechodila, byla jsem velká přítelkyně od toho. On vydával Hollywood Report a ten mě přivedl na nějaký banket, kde Korda měl velkou řeč. A předtím, než měl tu velkou řeč, byl tam všechny žurnalisti, všechny význační filmoví žurnalisti a filmoví herci. A já tam seděla ve večerních hadrech. A Korda se na mě koukal furt. Takhle jako, že mě zná. A potom měl tu velkou řeč a po ty velké řeči chodil mezi lidi a já jsem mu gratulovala. Říkala jsem, you won't remember me, but I know you from the times of Jan Masaryk. And said, I know you. Why don't you telephone me? A já jsem ho nezavolala. Až jsem ho zavolala o moc později, se mě hrozně špatně zdařilo. On říkal, proč mě voláte dneska? On říkala, proč jste byl povýšený na toho rytíře. Já jsem nikdy v životě židovského rytíře neviděla, tak chci vás vidět dneska. No tak mě pozval do toho jeho bejváku, co měl nad hotelem Claridge na 7. poschodí, měl takový penthouse. Tam mě pozval na mě báječnou večeři, on tam měl samý Renoiry a Picasso, ohromně bohatý chlap. Jeho firma šla z kopce, ale on byl osobně velice bohatý. A mě říkal, že se o mě říkal, že jsem kolaborovala s Němcema. A já jsem mu říkal, no jo, no, jsem chodila s jedním Němcem, byla jsem do něj ohromně zamilovaná. Jsem mluvila o tom Zenlovi. A on mě říkal, co se s ním stalo. A jsem říkal, ten špatně skončil. On říkal, co, pověsili ho? Říkal, ne, oni mu dali československý příslušenství.
A on měl takový, on byl syčák a měl takový starosti, mu dělal jednu lumpánu za druhou. A on nemohl spát. A já jsem mu vykládala historky z mýho života, tak ho vykládám vám. A v polovici toho on usnul. To bylo úplně jako Šeherezáda. A ráno mě telefonoval a říkal, ty jsi mě to nedopověděla, já ti dneska večer pošlu šoféra, já mám nějakou schůzi, já mám nějaký banket, ale v 10 hodin jsem volnej, já ti pošlu šoféra, ty mě to dopovíš. Tak jsem mu dopověděla jednu historku, zašla jsem druhou a nedopověděla jsem a bylo to úplně jak Šeherezáde. Aby si jako zasloužila těch 25 liber, to je něco mě dával, jako, že jsem byla angažovaná od toho jeho filmu, já nevím, jak se to jmenovalo, British Lion. Ale nikdy mě nedal roli. A fakticky se do mě udělal, my jsme se ohromně bavili, a já jsem to potom zase jako všecko v životě zblbla, že jsem jela na Riviéru, on mě ještě dal prachy, než jsem dostala jsem roli v tom divadle od Priestleyho. On říkal, ty si musíš odpočinout, jeď na Riviéru, dal mě 400 liber. Já jela na tu Riviéru a tam jsem poznala jednoho chlapa, který si mě hned chtěl vzít a já jsem si ho vzala. Když jsem telefonovala Kordovi, tak řekl, já s tebou nechci nic mít, já si nemůžu dovolit žádný škandál. Já jsem málem toho chlapa zabila. On byl malej a spupnej a když se o mě ucházel, tak byl ohromně hodný a všecko by na světě dal. Jak si mě vzal, to byl jako Hartmann, tak jsem byl jeho majetek. Žárlivý a hrozný, svině. A kdo to byl? Nějaký pilcu se jmenoval, estate agent. Velice bohatý chlap. Koupil mě, já jsem řekla, no já si tě pomůžu, když mě koupíš ten Muse House. To jsou takový ty bejvalý stáje, co jsou konvertovaný do těch krásných domečků. A koupil ten Muse House, já řekl, no tak já si tě vem. Vzala jsem si ho a jeli jsme na svadební cestu nejdříve do Paříže. Když jsem ho vzala do divadla, tak tam usnul, že neuměl žblbnout nic. Francouzsky říkal, s čím se lajzis? A říkal, donej moi loi for me watcher. Takhle mluvil francouzsky. Jo. A tam už jsme se začali hádat. A pak jsme jeli do New Yorku. Z New Yorku jsme letěli do Bahamas. Pak jsme letěli do, jak se to jmenuje, ten hrozný mořský takovej resort, co tam jezdí ty gangstři. Bahamas? Ne Bahamas, Jamaica. To je dole. No, Nassau. Nassau. Ne, to bylo, tak, jak se to jmenuje, tam dole. Taky Kuba, ještě Florida? Ne, Florida, tam jsme jeli. A odtamtud jsme letěli do Kuby a odtamtud z Kuby jsme letěli tím letí a potom to jede na moři. To je nějaký ostrov, který se jmenoval Grand Cayman, kde on skupoval pozemky od těch chudáků černých. A pak to prodal a udělal na tom ohromný prachy. A potom jsme jeli zpátky do New Yorku a zpátky jsme neletěli, jeli jsme na Queen Elizabeth First a já jsem tam tancovala s tím doktorem na lodi a prasklo mi tady na večerních šatech to ramínko a ten doktor se mi to snažil nějakým způsobem spravit a když jsem přišla zpátky ke stolu, tak on řekl, you go to bed immediately. My jsme měli tu state cabin, nečeli, že byl moc bohatý. You go to bed immediately. Tak jsem šla, mě to tam stejně nebavilo. A on přišel za mnou, byl takový malinký. A on si na mě vyskočil a na mě facku. V tom momentě jsem dostala takový stek, že jsem vzala to bílý sluchátko od toho telefonu a praštila jsem ho po hlavě a on se natáhl a byl mrtvý. A já jsem říkala, co budu dělat, to je anglická loď, pojď mě pověsej, tamhle je okýnko, ten podhol, já ho vemu, on byl takový lehký, malej, a strčím ho skrz to okýnko, on je mrtvej, strčím ho skrz to okýnko a nikdo nic nebude vědět. Tak jsem ho takhle nadlechtala a v tom on vstal a byl živý. A měl jako bouli na hlavě. Načež jsem ho vykázala z ty kabiny, on si musel vzít jinou.
A řekla jsem, že už ho nikdy v životě nechci vidět a jela jsem rovno, vzala jsem si byt v Claridge's, to je ten velký hotel, kde Korda bydlela, telefonuji mu nahoru a říkám, Saša, I want to come back to you and I'm very disappointed. On řekl, já s tebou nic nechci mít, to je anglický rozvod, to je hrozný a už tě nikdy nechci vidět. Tak jsem se musela k Pilčovi vrátit. A on si mě Korda chtěl vzít. On byl tenkrát rozvedený z Merle Oberona a chtěl si mě vzít. Já jsem byla tak blbá, že jsem nemohla čekat. Já jsem si vzala toho bohatýho chlapa. A jak to dopadlo s tím? No, nakonec jsem mu byla strašně nevěrná, on mě nechal špehovat a měla jsem asi 8 korespondentů a nakonec mě ze soucitu soudce řekl, že mě musí vydržovat, dával mě 20 liber měsíčně, než jsem se vdala, než jsem si vzala Bena. To byla taková, já nevím, jak tomu říká, je ta remittance, jako něco jako ze soucitu, protože byl bohatý, tak mě musel vydržovat, přestože jsem byla já. Vina. Jednou jsem z ničeho nic dostala pozvání na recepci Československém vyslanectví. A Ben říkal, no tam přece půjdem, ne? Já jsem říkal, mě se tam vohu nechce, ale no tak když se tam chceš podívat, tak tam půjdem. Začalo to velmi neslavně tím, že pan ambasador velvyslanec a paní velvyslancová stojí pod obrazem Gottwalda, myslím, že to byl. A každý je, jako musel s nima potřást rukama, byl představený a když my jsme byli představeni, tak Ben se podívá na ten obraz a říká, is that Jan Masaryk? A já jsem ho kopla a on říká, why do you kick me? Že on je takový innocent. No a tím to začalo hrozně neslavně. Ale ten konzul, ten Franta, co teď konečně taky zdrhnul jim z Bejru, když tam byl konzulem, teď je v Americe, furt ho vyslýchají. Ale žije tam s celou rodinou, daří se mu dobře. Tak ten Franta, nespomínám si na to jméno, ale mám ho někde napsaný, ten si nás vzal stranou a prostě byl ho hromě přátelský a tak se mě vyptával a říká, no proč vy se někdy nepodíváte do Československa, dneska je to volný a dostala byste se tam, to bylo v 60. roce. Já jsem říkala, no jo, no, když dostanu vízum, já se tam ráda podívám. A on si mě potom zavolal, těsně předtím, než mě dali vízum, a zatelefonoval mě a říkal mě, jestli bych snad se tam nechtěla vrátit. Že bych dostala veškeré postavení, co jsem měla a hrála bych ve filmu a na divadle. Protože pochopitelně pro ně by to byla ohromná propagace, že Adina Mandlová znechucená se vrátila zpátky do své rodné země. Já jsem říkal, kdy to se pane, tak já nevím, jak se jmenovala. Podívejte se, já se tam nejdřív podívám, pak o tom můžeme mluvit, ale dřív ne, protože já nevím, jaký jsou tam poměry, jestli tam vůbec ještě patřím. Ale já vám nic neslibuju, ale je tady možnost, že bych se vrátila. Tak jsem dostala to vízum a napakovala jsem si ten vůz všema možnýma darama pro každého. A až jsem si to nakonec v jedný vesničce na hranicích Německa a Československa rozmýšlela, že bych tam snad přece jenom neměla jet. Trošku jsem se, byla jsem trošku podělaná. Ale nakonec ráno jsem se probudila, už jsem nebyla unavená, byla jsem svěží a tak jsem na ty hranice dojela. Tam už na mě čekal nějaký doktor z ministerstva vnitra a hned prohlásil těm celníkům, že mě nesmějí prohlížet, přestože jsem vezla věci, které by byly jinak určitě každý mě zabavili. Víte? Velice cenný dárky pro všechny možné přátele a hlavně pro rodinu. A vůbec mě neprohlížel, já když jsem přijela do Prahy, tak už pan Málek, který už zatím byl velkým pánem na ministerstvu vnitra, čekal v hotelu Alcron a řekl, já jsem vám tady objednal pokoj. A stará Langová tam stála a říkala, no jo, pane Málek, vy jste tady první samozřejmě, že vy jste všude první, protože ona věděla o tom, že on je fízl. A on řekl, že by hrozně rád se mnou probral některé věci, že ovšem to chce dělat za přátelského předpokladu a že to nechce dělat, jako se dělá s cizincema na nějakém úřadě, že by mě rád pozval na večeři, furt jako, buď to na večeři nebo na oběd, že bychom se denně viděli a že bychom to spolu mohli probrat. No a tak při první večeři už začal, především mě říkal, vy jste přece byla anglická vyzvědačka za války, že jo? Protože Angličani vás z toho všeho dostali.
a proto vám taky dali vízum a proto jste anglická občanka. On řekl, no to jste blázen, přece víte dobře, že jsem si vzala toho kočvárka, který byl pilot za války a který dostal tu anglické příslušenství a odvedl mě tam, protože jsem byla jeho žena. A on říkal, no ne, my víme, co víme a vy jste proč taky teď nepijete, poněvadž si dáváte pozor na hubu, abyste se neprozradili. Já jsem říkala, já nepiju proto, poněvadž za prvé mi to nedělá dobře, za druhý hrozně tloustu, tak jsem na dietě a za třetí fakticky chci dobře vypadat, se vracím po takových letech do vlasti. Aby lidi neřekli, no tě Bůh tam a ráno. Ale on tomu furt nevěřil, furt si myslel, furt mě nabízel vodku a furt mě nabízel šampaňský a kaviár a buchy, co všecko vodil mě do těch nejdražších restaurací, kam chodili jenom Rusové a ty komunistický předáci. Na Mělník jsme jezdili a to vždycky objednal ohromnou večeři čerstvý pstruhy a já nevím, co všecko. Hrozně se snažil a vždycky ten účet jenom podepsal a nebo když to zaplatil, tak si ho strčil do kapsy. Já jsem říkala, prosím vás, snad vy to všechno neplatíte. On říkal, nemějte strach. Já jsem říkala, to platí stát, že jo? Já jsem tady na státní útraty. On říkal, no, tak nějak to je. A to už měli na mysli, že mě prostě tam nalákají, buď to z propagačních důvodů, že mě tam vemou, možná, že mě později byli zase zavřeli. Ale ze začátku by mě byli oslavovali, udělali by ohromnou propagaci, která byla pro ně nesmírně cenná tenkrát. Protože lidi utíkali na západ a já bych se byla vrátila z toho ráje západního do toho komunistického pekla. Prostě mě vyslýchal a potom mě začal říkat o tom, že bych snad mohla pro ně zatím, než se vrátím, v Anglii pracovat. Já nevím, jak si to představíte, jak pracovat. Myslíš, že bych měla donášet na český lidi nebo co? On říkal, no vy máte, jak my víme. On všechno věděl. Jak my, vy máte určitý společenský konekce a setkáváte se s lidma, kde jsou i politikové a znáte lidi z Foreign Office a znáte lidi z War Office. To všechno my víme, to oni všechno věděli. Já byste nám snad mohla nějakou tu maličkou informaci poskytnout. A víte, znáte toho například Frankýry, který je Foreign Office a který má to český oddělení, poněvadž mluví česky, vzal si Češku a byl před válkou v Praze, takže zná poměry. No, snad byste nám o něm mohla něco říct. Já jsem řekl, já o něm nic nevím. Já jenom vím, že on říkal, protože oni vždycky chtěli každého uplatit nějakým chlastem nebo něco poslat, nějaký dar, který mu nikdo neodolá. Jak se to dělá v diplomaci vlastně v takovým špehonství? No, co on má tak rád? Já jsem říkal, no já nevím. Já mám ten dojem, že on má hrozně rád porridge. A protože on si to vždycky, když máme nějakou party u nich, on nepije, ale on si vždycky, my mu říkáme porridge brew, a on si to vždycky v kuchyni míchá na druhý den na ráno. A on se roztekl, praštil do stůl a říkal, abych si z něho nedělala srandu, že to není informace, která by byla něco platná. A já jsem ho tak trošičku podporovala v tom domnění, že mám ty velký styky, protože jsem opravdu ho chtěla tahat za nos, že mám ty velký styky a že skutečně jim můžu být velice nápomocná. Ale přitom jsem furt jenom myslela na to, já s tím chlapem radši budu kamarádka, než aby se on na mě rozhůřil, protože to bylo zvíře, ten málek. A aby mě tady jako nezavřeli, než a nepustili mě ven, protože to oni mohli. Protože jsem vlastně nebyla zproštěná tu se svazku státního občanství. A tak jsem to všechno jako udržovala takovým přátelství a jela jsem potom z Prahy do Londýna, tak jsem okamžitě šla na ministerstvo války, kde jsem znala jednoho člověka, který byl v té cizí foreign section. No všechno jsem mu to vyklopila. On říkal, no my víme o panu Málkovi, to je přece jejich největší špehoun, že? My víme dost věcí, ale tohle nás skutečně překvapuje, to je nám velmi nápomocný. A od té doby ten chlap zase začal chodit ke mně a vyzvídal na mě. Ono je to svinstvo v každém národě, oni to dělají všichni, víte. A oni říkají, například ten chlap se jednou u mě ožral a říkal mi, já tak nenávidím cizince, to jsou přes takový mrchy, oni jeden na druhého donášejí a my z nich máme jenom nepříjemnosti. Ale každá nitka, každá maličkost je dobrá, protože když je, já nevím, kolik, ne udání, ale pověstí o lidech, tak jedna z nich je pravdivá. Protože nic není, nebo nějak oni říkají, že není
Oheň bez čmoudu. Jo, že vždycky na tom něco je. No tak teď jsem to měla na obou stranách. Na jedné straně jsem měla ty komunistické špehouny a na ty druhé straně jsem měla ty anglické špehouny. A byla to celkem legrace. Nic jsem z toho nikdy neměla, jenom vždycky přinesl nějakou flašku. Že? Takže jsem z toho nezbohatla. Ale jednoho krásného dne nějaký Čech mě telefonoval, který dělal, který byl takový finanční poradce československé vlády. On byl bývalý bankéř. A on skutečně nějakým způsobem získával půjčky v cizině pro československou vládu. On získal nějakou britskou půjčku pro československou vládu. To už je dlouho. Teď taky nevím, jak se to měl, ale taky si na něj vzpomenu. A já si vždycky měla dojem, že mu to peče na obě strany. A on mě telefonoval a říkal, já tady mám dva Čechy, oni by tak rádi se s vámi seznámili. Oni to nejsou žádný politikové, oni to jsou páni, kteří přijeli na ten mezinárodní trh, oni jsou poradci průmyslovi a tak dále. To se nemusíte ničeho bát. Tak přijdete na večeři, mám tu večeři, já jim dávám někde v Sohu, v restauraci a pak je můžete pozvat na kafe, když se vám to bude hodit. Jo? No tak jsme měli večeři, napili jsme se, najedli jsme se, on to všechno zaplatil. A potom se omluvil a nechal mě s těma dvěma chlapama. Tak jsem je pozvala do toho domu ve Finchley na kafe a tam to do mě zašli hustit. A já jsem řekla, já už do Československa nikdy nepojedu. To jsem se rozhodla, poněvadž já vám něco řeknu. Mě tam někdo strašně vyslýchal a furt se mě snažil přemluvit, abych byla špionka. A prostě ten mě tak znechutil, ten pobyt, a jmenuje se pan Málek, že jsem mu to chtěla tak zavařit na všech stranách. A tak mě všecko znechutilo, že už tam nikdy nepojedu. A tak oni řekli, a co vám dělat? Já jsem už všecko jsem to vykládala. A oni řekli, tak já vám, ten jeden takový chytrý, říkal, já vám něco poradím. Vy si budete stěžovat v dopise panu prezidentovi Novotnému. Napíšete mu dopis, jak se s váma špatně zacházelo, když jste byla na návštěvě v Československu, jak jste byla ponižovaná, že jste byla nařčená z toho, že jste anglickou špionkou a že prostě se tam nikdy nechcete vrátit a že poprosíte, aby to zařídil, že kdybych se tam později vrátila, že se nikdy už něco takového nebude opakovat. A on řekl, no a proč se nebudu psát panu prezidentovi, no mu já ho neznám, teď už nejsem československá občanka, co já si mám na něj v obraze. On říkal, jak já vám to napíšu. A to mám tady, tu kopii, já jsem to nikdy neposlala. To mám tam, to si musíte vzít. No. To jsem začnu. Dovedete všemu smát. Ten, kdo se směje, ať se děje, co se děje, o tom víte, že má život rád. Vždyť přece smíchem jde vždycky ze všeho se dostat ven. Smích ten je lidský, začněme s ním každý den. Jo, dejte si radit, to nemůže nikdy vadit, když se dovedete všemu smát.